Vojto. Ahoj Krištofe. Jak se máš? No mám se skvěle. Ale já bych si s tebou tady chtěl přiťuknout Giyokurem, který tady máš. Chuch, cheers. Na... No, na celý ten rok a půl, který už tvoříme. A na to, že fakt pro mě je trošičku hodně překvapivý ty čísla zatím, že se, se, jsme prostě potkali tu komunitu, která se zajímá o podobné věci a... Teď i k tomu půl milionu poslechů, který máme. Jo, no to je mega zajímavý. Uh, ten rok a půl je zvláštní. Možná mi přijde zajímavý. My občas děláme tyhle díly, kdy jako reflektujeme na ty předchozí události a na naše životy. Neřešíme jako ty konkrétní věci, ale ono se to, jako konkrétní věci, čímž myslím, jako biohacking, filozofie, psychologie, nebo prostě ty naše Keci, který normálně máme, všem, co nás prostě baví a zajímá. Ale tady ta reflexe je hrozně zajímavá v tom, že se nám jako plní to, o čem mluvíme, nebo to, o čem jsme mluvili. Že vlastně na začátku tady nic nebylo, byly tady jenom naše dva mozky a jenom nějaký hodnoty, hodnoty, a, a, a ne pravidla, ale. Náznaky. Takový jako zájem, že jo? No, no, no zájem taky, ale jako náznaky toho, jak by to mohlo jít, jak by to mohlo fungovat v rámci tvorby. Jakože máš nějaký lidi, kterými se inspiruješ, jako třeba Show Your Work, jak někdo, řek, někdo říká, myslím, že Kevin ke Rose. A je to jenom prostě o tom, že něco vytváříš a nenecháš si to v šuplíku. Protože všechno, co jsme nahráli, jsme mohli nechat v šuplíku, protože jsme mm. nahráli první díl. A mohli jsme to nechat být, nahrali jsme další díly, mohli jsme to nechat být, ale řekli jsme, uděláme minimálně 10 epizod a zlepšíme život minimálně jednomu člověku. A všechno tohle už se splnilo. Takže co teďka vlastně se děje, proč tohle děláme dál, jak to, že, jak to, že vychází, já nevím, 70. díl tohle může být, nebo šer, něco takového, 67. Jak to, že se to děje pořád dál? A co se vlastně stalo za ten rok a půl od toho vzniku? No je to skvělý, jak jsi tady popsal tu tvorbu. Tak uh připadá, když se vrátím před ten rok a půl, tak člověk se připadá neustále nekompetentní tvořit a dávat to ven, že je tam prostě nějaký ten pocit, že kdokoliv by to mohl udělat líp, že nemám ty správné informace, abych to mohl předávat a myslím si, že tohle se line i tím naším podcastem, těma hodnotama, který se snažíme jako tvořit, a to je nějak, jakási ta otevřenost, jakýsi přijmutí, že nemám vždycky pravdu a právě zranitelně komunikovat ty věci ven, aby nám je někdo kdokoliv mohl napadnout a díky tomu my se můžeme učit něco o sobě a o těch věcech, kterým věříme a posouvat to všechno dál, takže ten tvůrčí proces mě mega baví a přesně jak si říkal, já jsem se díky podcastu naučil dávat svý myšlenky ven, ale ještě takovým jako lepším způsobem. Protože když máš projekt, řekněme fakt takovou tu hlásnou troubu, kterou můžeš ty informace vyslat do světa a tu hlásnou tvorbu má v dnešní doby úplně každý, protože každý má. Může mít Twitter, může mít Facebook, může mít tyhle věci. A tohle fakt funguje jako zeď nápadů, kam ty lidi můžou psát vlastně cokoliv, cokoliv, co je napadne. A Internet je prostě plný různých jako změtí, chaotických informací a tak, ale to nebrání tomu, že ty můžeš tam komunikovat ten svůj, to, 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 to svůj jádro, ten svůj signál, který tě baví, a na základě toho tě třeba někdo bude konzumovat. Ale když to necháš doma v šuplíku a budeš pořád jenom se cítit, že jsi nekompetentní cokoliv konzumat, cokoliv tvořit, cokoliv psát a že se bojíš, že tě ostatní budou hodnotit, což se budeš bát vždycky, tak uh, tam nikdy nebudeš. Nikdy nebudeš, tak je, Moc jako, zranitelně komunikovat ven a najít si třeba ty lidi kolem tebe, který se zajímají o to, o to samý. Hmm. Takže fakt nějaká jako prostě pro, ka pro každého člověka ta kuráž uh, jít s tou tvorbou ven a začít něco tvořit, tak pak prostě bude sledovat, jak se ta tvorba spíš, jak se i to myšlení formuje okolo té jeho tvorby. Hmm. Jo, jo, uh, to je hodně zajímavý. Ten vlastně ta zpětná vazba toho, co dáš do světa ven. Že vlastně ty to můžeš přímo použít jako jakýsi nástroj pro tebe. Že neděláš jako. Dám to ven, aby něco, aby to bylo úspěšné nebo abych já byl úspěšný, ale dáš to ven, abych já se měnil, zlepšoval a aby mi to dalo vlastně ten svět, do kterého to dávám, aby mi dal zpětnou vazbu, protože to mě bude právě přesně jak jsi řekl, bude mě to formovat dál tam, kam já budu dál směřovat. A mně je to příliš neskutečný, že ty nikdy nemůžeš předpovědět, co se stane. Vlastně ta, ta představa toho, co se děje teďka, v minulosti, jsme si to jako řekli, tak bych se vysmál, nebo nevysmál bych se, ale bylo by to hodně zvláštní vlastně bylo by to asi velice konkrétní, tím by to bylo zvláštní, ale prostě jenom ani my to nedo, jako ani nemáme kapacitu si představit, co se může stát, že jo. To mě na tom baví ohromným způsobem a je to forma e, vlastně přemýšlení a myšlení sám nad sebou a na tu svůj myslí a na tou svoji zkušeností do budoucna. Protože ty jako známe nějaký věci, jako že třeba se můžeme měnit nějakým způsobem, může se měnit náš mozek, může se měnit naše prožívání. A teďka, co ale, co ale udělat prakticky, protože teď, to připadá, teď mi to připadá přece z tohohle místa, z tohohle týhle sekundy, kdy třeba se cítím nějak a nejde mi se cítit jinak, nebo prožívám něco, nejde mi prožívat něco jiného, a nejde to ani fyzicky, protože jsem někde v nějaké místnosti nebo s nějakýma lidma, ale teďka já, aha, tak počkat, já něco dám ven, stejně jako jsme to třeba udělali na začátku a, a postupně se bude něco dít a já budu měnit na základě to svoje chování a myšlení a bude to vlastně jako mimoděk, bude to jako byproduct, vedlejší produkt toho všeho bude, že se okolo tebe vytvoří jako jakási bublina lidí, která najednou se zajímá o podobné věci a pak vlastně, jo jak, jak, když se zajímám o fakt hodně divnou věc, tak jak vlastně si najít lidi, kteří se zajímají o třeba divné věci stejně jako ty. A, a to ne, neříkám, že to musí být speciálně divná věc, o který se zajímáme nebo o kterou se lidi zajímají, ale fakt prostě není neznám tolik lidí, který zajímá teoretická fyzika třeba. A teďka, jak najít ty lidi? Jo, můžu dojít na MatFis nebo něco, ale taky můžu napsat prostě na Facebooku hele, tady video mě hrozně bavilo a co si o tom myslíte? A to už je show, showing of work, to už je nějaká tvorba, protože ty jsi napsal nějakou svou myšlenku. Ty jsi napsal nějaký svůj názor, napsal si otázku. Ptáš se zároveň sám sebe, protože tě to zajímá, že jo? Zajímá hmm. tě, co si myslíš ty o tom, nebo máš nějaký názor a zajímá tě, co si myslí ostatní. A s tím, stejně úplně tak můžeš dát nás do světa nějaký článek, anebo podcast. Jo, jakože hej, nebát se tvořit ty velké věci, že nebát se třeba vytvořit článek jenom ze svého myšlenkového procesu a dát ho někam jako na síť. A. Prostě může to být věc, kterou si napíšeš pro sebe, protože nikdy vlastně není lepší zjistit, co si myslíš, než když si to napíšeš na ten papír a probíhá tam takové konverzace konverzace se sebou. A... nech toho. tam to to mi tady štiluje s mikrofonem, mě to hrozně vadí. A vlastně je to je to, to show, show your work, prostě nebát se. A mě fascinuje... Ten náš proces, když si vybavím, o co jsem se zajímal před tím rokem a půl a o co se trošičku zajímám teď, tak změnilo se hodně, myslím. Protože jsme začínali tou fascinací u mozku a u biologie člověka a to pokračuje, ale najednou my jsme to začali konzumovat a díky podcastu tady bylo vícero možností, co konzumovat. Takže najednou už to nebyl jenom mozek samotný a vědomý, ale najednou se do toho přidalo Uh, ty otázky, ty jo, když chci uvažovat o vědomí, tak potřebuji mít v pohodě svoji biologii a paměť. Takže jak se zlepšit paměť, jak se zlepšit zdraví člověka. A najednou přistupuješ komplexně k tomu člověku, když chceš pochopit i jeho vědomí, a najednou prostě rozšiřuješ tu, ten svůj repertoár o věci, které tě zajímají. A máš na to lidi, s kterými se bavíš, takže se rozšiřují i tvoje sociální kruhy, a najednou se ocitneš prostě ve stavu, kdy konzumuješ hodně informací a přemýšlíš, jak je dá dohromady, aby se mohl pracovat na všech, protože zjišťuješ, máš tam takový ty ná, náznaky toho, jak ty věci jsou propojený, že zjišťuješ, že nemůžeš se jen tak zajímat o vědomí, aniž bys pochopil, jak funguje ten člověk, jak funguje třeba v jeho prostředí a potom třeba začneš se zajímat o ten kulturní kontext a další věci, že jo. A najednou se dostaneš k tomu, těm systémům utváření smyslu, protože je potřebuješ, abys to nějak dokázal ty informace přijímat, jo? A najednou já se teď víc zajímám o ty systémy utváření smyslu, než o mozek samotný, protože čím, čím, lepší systém informací, čím lepší systém pro přijímání informací vytvořím, tím líp dokážu pracovat s těma informacemi, abych uh, pochopil ty otázky, které nás jako listou trápí ohledně mozku, ohledně umělé inteligence, ohledně dalších věcí. Takže tohle mě fascinuje, jak když začneš tvořit, tak se ti najednou uh, mění ten proces zvědavosti a všeho ostatního před očima. Že jo? Dneska nahráváme při příležitosti 100, 102. narozenin Richarda Feynmana, který se před 102, 102 lety právě narodil a dneska by oslavil ty 102. narozeniny. A to byl, to byl vědec, který měl naprosto založeno na té vědecké metodě, byl naprosto racionální, ale on si neustále udržoval tu dětskou zvědavost a byl schopný jít mimo všechny zajetý koncepce, konvence, jak se tomu říká, paradigmata, který v té vědě panujou, protože se ptal sám sebe na ty otázky, držel si tu dětskou zvědavost a věděl, že je jenom člověk a že sobě, sám sobě nemůže věřit na 100%, ale to z něho, to z něho udělal geniálního vědce, tady dostal Nobelovu cenu a zároveň si tam nechal i prostor pro tu poezii a pro tu filozofii a pro tu krásu okolního světa, kdy dokázal popisovat jenom si pamatuju jeden, jeden, konverzaci, kde se baví právě s nějakým umělcem a ten umělec mu povídá, hele, věci, tak ty nebudou mít nikdy takový chápání krásy jako právě umělci. A on mu na to odpoví takovým, takovým takovou hezkou vlastně takovou hezkou metaforou vlastně která je dost reálná, a to je to, že když si podíváš na kitku, tak ty tam vidíš nejenom tu kitku samotnou a její barvy, ale její buňky, ty procesy, který si tam vyměňují ty buňky a uvidíš, jak ta buňka interaguje s vnějším prostředím, jak ta květina je zasazená přesně do toho kontextu a nemůže být nikde jinde. Uvidíš tu květinu, jak interaguje se vzduchem, jak interaguje vlastně s celým vesmírem a uvidíš přesně tu jednu věc zasazenou v kontextu všeho, co znáš. A v tomhle se objev, objevuje ta neskutečná nádhera a krása věcí. Jo. To je skvělý, to je, já tady mám pár jako myšlenek, ke kterým bych se ještě vrátil v rámci vlastně vůbec té tvorby a toho podcastu, ale teď mě baví to, co jsi řekl s tím Richardem Feynman, Feynmanem, že to je ty, ty, ty 102 let, 102. narozeniny jeho, je. protože to je ten člověk, nás oba hodně baví, protože on tam právě dává ven ty otázky a ven ty ty koncepty, které nejsou až tak intuitivní a který v té době a v dnešní taky součas perou, protože tam spojuje biologii, fyziku, matematiku, filozofii a všechno dohromady. A právě i tu poezii třeba. A jenom ty tady, <laughs> jenom další jako příklad toho myšlení, který nám přímo třeba konkrétně Richard Feynman může umožnit, jako jakým způsobem vidět svět, tak to je třeba, ty jsi mluvil o té kytce, tak tady bych napojil na vůbec jako všechny rostliny, uh, u kterých probíhá fotosyntéza a který, co, co se vlastně, z čeho vlastně jsou, že oni potřebují uhlík jako jejich stavební prvek a co oni dělají, oni ten uhlík berou z prostředí, ze vzduchu, z oxidu uhličitého. no a co oni udělají, oni rozdělej ten kyslík a ten uhlík, vezmu si ten uhlík a ten kyslík pošlou pryč a tohle to udělají tím celým brutálně složitým mechanismem fotosyntézy a je to teda díky slunci, takže to slunce vlastně je uložená částečně energie v těch rostlinách, to je to, je to co umožňuje se vystavit ty rostliny, vytvořit ty stavební prvky, čímž je ten uhlík. No a teď je fascinující věc, že jo, vezmeš si dřevo a udělá, rozděláš si oheň a teďka ti ten oheň hoří, no a ono, ten uhlík je reaktivní, pod nějakou energií. Ten uhlík se chce zpátky s tím kyslíkem spojit. Jenomže on se odráží, on jako ty molekuly do sebe narážejí prostě a jako, jako repelent funguje prostě jako jaký opačný, poly, opačný, magnetický poli v podstatě. Odrážejí se a potřebují určitou energii, což je jenom teplo a jenom kmit, kmitání. To teplo je to, jak se ty molekuly rychle hejbou, jak kmitají. No a uh, ty, abys udělal oheň, tak potřebuješ taky teplo, potřebuješ vytvořit nějakou energii. No a ty, když rozděláváš ten oheň, tak vyděláš v podstatě jenom to, že rozkvináš nějaký molekuly a umožníš dosáhnout takový energetický hladiny toho uhlíku a toho kyslíku, aby se zpátky spojil. A ten oheň je vlastně zase navrácení toho uhlíku zpátky do té atmosféry v podobě oxidu uhličitého. Protože mášky, vezmeš si, že jak všichni víme, když udusíme oheň a nemá kyslík, tak nehoří. On to je to, že se spojuje ten uhlík zpátky s tím kyslíkem. To je hoření. No a teď máš oheň a já takhle sedím, byli jsme stanovat asi před měsícem. A já takhle sedím u ohně a koukám do něj a jenom tam ho hoří to dřevo a říkám si, hej, to mega hustý, to je uložená ta sluneční energie. Tak jsme si, tak, tak ty kytky jenom, ty rostliny jenom ukládají a my tady v noci ji můžeme využívat a vlastně dělat přímo tuhle jako chemickou uh, reakci, a ty to je prostě potom fascinující svět, že vlastně, aha, já teď využívám sluneční energii, která, byla, která je rezervovaná a konzervovaná v těch rostlinách všude kolem mě. To je prostě to slunce, že jo? A teďka si uvědomíš, aha, planeta je docela zelená, jako, jo, se, se jí říká modrá, protože z většiny moře a oceány, ale dost z velké části je i zelená. Tak si potom uvědomíš, aha, ta planeta je přímo, nabitá tím, tím sluncem, to slunce je úplně zásadní pro to a dost často se prostě slunce vychází a zapadá, ale je to normální, že jo, úplně si neříkáme, je, to je super, že slunce vyš, vyšlo a nebo že existuje, ale tohle se ti dá potom tu perspektivu, kdy si fakt jako uvědomíš, jak moc je to důležitý, jak moc je to důležitý pro planetu, jak moc je to důležitý Uh, jak moc je důležitá každá ta rostlina, co tady hraje za funkci, co hrála za funkci v evoluci, že máme teďka oheň na základě toho, že jsme na základě toho vymysleli další věci a mohli jsme se jít, jít líp, líp, najíst a na základě toho dělat další věci. A tyhle z ty myšlenky a tyhle z ty vlastně myšlenkové experimenty mi přijdou ohromně užitečný, protože pak z toho je, z toho světa vlastně takový zábavní park. Docela si myslím. je to skvělý zábavní park. A připadá mi, že, nebo <laughs> připadá mi, uh tak to je, že, jo, že dnešní život tak je výsledkem toho, že se jedna buňka, kdy se v minulosti naučila požírat světlo svým způsobem. Prostě absorbovat to světlo, světlo a použít to právě k tomu, aby zapracovala ten uhlík do svých, do struktur a tak dál. Takže my jsme prostě výsledkem procesu jedné buňky, která se naučila, řekněme, poží, jako hulvácky řečeno, požírat světlo. A to mě na tom fakt jako nejvíc baví. A tady bych právě píchnu to, uh, tu vědeckou metodu. Že to je ten náš nástroj poznávání světa, řekněme, a my díky tomu tomu nástroji můžeme takhle filozofovat a bavit se o krásnu a koukat se do ohně a meditovat u toho, protože tam vidíš ten tanec těch molekul a vidíš tam ten m, jako cyklus nekonečný těch věcí, které se neustále propojují a řekněme, že se oddělí na jednu stranu nějaký energetický bariéry a potom musíš vyvinout tu energii a třeba to teplo a tak dál, aby jsi to překonal, aby se znova mohli propojit a uvolnit do toho, do té atmosféry, že ty fyzikální zákony jsou přítomní úplně všude a my jsme fyzikální systémy a ty zákony se týkají tím pádem i nás a my jim podléháme, že jo? Že zatím jsme teda ve fázi, že člověk je bytost smrtelná a co se stane po smrti, ty ty prostě degraduješ, jo? Jako dekoheruješ do toho prostředí zpátky, jo? Teď funguješ jenom v jakýsi, nevím si, koherence je to správné slovo, ale jsme mi vypadlo takovýto, jako jsi integrovaný, jsi integrovaný systém, který právě vymezuje svoje hranice. Ale jakmile. Přestaneš... Takže dis, disintegrace je asi lepší než koherence. Jo, coherence. jo, jo. Tak disintegrace. No a jsi prostě integrovaný systém, který ale v každém momentu musí vyrábět spoustu energie, aby si zůstal integrovaný. Protože jak tu energii vyrábět přestaneš, tak se právě dezintegruješ. A to je v jiných termínech prostě smrt, že jo? Ty... Ty, smrt je způsobená, že ti nějakým způsobem přestane fungovat nějaký orgán, nějaká buňka, něco v tvém těle, co zajišťuje, co zajišťuje tu stálost, tu homeostázu toho prostředí. A tohle prostě bouchne, a tu už to najednou dál nemáš, a ty se rozpadneš. A to je prostě, to je prostě smrt. Ale v té smrti, v tom rozpadu, tak je ten prostě pokračuje ten další cyklus. Protože podle termodynamických zákonů, tak se energie jenom jako transformuje a přesouvá, řekněme. Takže z té smrti tak zejde zase něco dalšího, že? to se neustále děje a je to nevyhnutelnou součástí toho procesu. A v tomhle Znovu, jak jsem říkal, tu vědec ta vědecká metoda, že prostě nebát se té vědy, nebát se té vědecké metody, objevovat to i pro sebe, i pro nás, protože nám to může úplně změnit vnímání toho okolního světa. A mimo to, jakože tahle filozofie, tomu jsme si došli až, řekněme, e v čase, jo, ale na začátku bylo to, že jsme fakt chtěli přijít, chceme pořád, jo, nás zajímá, co je toto vědomí, nějaká ta otázka palčová, a díky tomu se toto všechno dozvídáme jako takový bonus. Takže, mm. když je člověk zvědavý a zvolí si tu vědeckou metodu, jako ten nástroj, tak se může dostat jako do ohromně nádherných končím svého vlastního prožívání mm. a může tím ale fakt obrovsky přispět tomu, světu a řešit současné problémy, který, které jim lidstvo, ale i tato planeta jako čelí, že to mě fakt baví. Jo. Je to úžasné a mně přijde jedna důležitá věc, která si myslím, že byla zásadní v tom našem, protože já se opravdu jako cítím ohromně, že mě ohromně štěstí, protože ta vědecká metoda se spojuje s tou inspirací a otevřeností z čehokoliv, kdy vlastně ty můžeš přijít s nějakou crazy myšlenkou a je to právě ten zájem, je to ta fascinace, jsou to ty otázky a není to tak, že jasně běží ti tam automaticky nějaký kritický myšlení, tedy aspoň mě a to je dobře, protože tím si to piluješ, ale mám pocit, že na začátku je tam prostor pro fakt jako extrémní otevřenost, kdy to nebereš jako, že tak to je, ale bereš to jako zajímavá alternativní možnost, jakože čehokoliv, jakože fungování, nevím, jako čokoliv v mozku nebo čokoliv ve vesmíru. A úžasný je, a to si vážím úplně nejvíc, když máš kolem sebe lidi, kterým to řekneš, a oni by to mohli, jsme se stolu, oni by mohli ukázat to, že ví víc než ty, protože prostě ví zrovna v tom, co ty ne, ale jdou, s tou flow, jdou s tím, ty, ty přijdeš na ten stůl, to mi přijde ohromně důležitý a myslím si, že to je jako základ, že prostě ty se potom nebojíš konfrontovat ty své nápady s tím světem, protože komukoliv co řekneš, a, a to není tak, že ti to potvrdí a že jo, vlastně jsi chytrý, máš pravdu, to ne, to spíš je, hele, ty jo, tady nějaká crazy teorie, co mě napadla a pojďme na tom stavit dál ale a ten člověk musí být otevřený, takže postaví to dál, a potom teprve jako můžeme se bavit nějak kriticky, ale první, vždycky to první by mělo být, a ty vete mega hustý, a to by mohlo být takhle, takhle, takhle. Jo, že staví dál a to tohle z je strašný katalyzátor těch konverzací, protože najednou pokaždý, když někdo s něčím přijde, tak postavíš něco dalšího. Můžeš to sice smést to takhle, ale to stavění, to samotné stavění je zábava, to samotné stavění je ten, to, ten, požitek z toho, z té konverzace uh, a, je to objevování nějakých nových věcí, nějakých nových myšlenek a postupně je to samozřejmě pilování těch jako věcí. Což mě ohromně baví. Myslím si, že bychom to měli dělat daleko víc. Prostě mm. protože pak, tím, že občas znáš trochu moc vědy, tak i ty jsem třeba za těm věcem. A to nechci. Já chci no, vlastně. Moje nejdůležitější hodnota je otevřenost a kritická mysl, což je přesně to, že se ptáš na, Můžeš se ptát na crazy věci, ale pořád tam máš pořád si to budeš argumentovat jo? jako třeba ptáš se na svobodnou vůli tak si prostě tři roky argumentuješ jako všema možnýma způsobama protože prostě to je sranda ale chtěl bych hodně prostě přeju si aby a, a, a dávám to vlastně ven i sem a už teďka jako znova jaká je funkce toho podcastu tady můžu říct ty věci které mi pak pravděpodobně zůstanou v hlavě protože neměl bych tolik času se nad tím zamyslet ale chtěl bych si sám v sobě kultivovat větší otevřenost vůči těm prvotním, prvotním věmům, které mi přijdou do hlavy, prvotním nápadům, i co si přečtu prostě, tak jenom, hele, a vím, že prostě to je bullshit pravděpodobně, ale budu to ignorovat chvilku, budu chvilku ignorovat, že to je úplný bullshit, protože tam může být zatím něco, co mě inspiruje dál. A to mi přijde nádherný, protože nikdy, znova jsme u toho, nikdy nevíš, kam tě to dovede a nikdy nevíš, jaký insight, jaký v, uh, uh, vhled ti to dá do něčeho jiného třeba. Takže prostě jenom OK, go with it prostě. A možná z toho vznikne věc, o který pak budeme povídat na podcastu. Zrovna, zrovna, třeba pro nás, jako. A to je super, protože pak prostě jenom, jasně, já vím, že to není pravda. Přesně tam jdeš zase s, s tím svým mindsetem, protože víš, že nejde o tebe, ale jde o tu věc. Tak říkáš, že je jsem mega hustový, věc, mohlo to být takhle, takhle, takhle. Ten člověk už se ví, jasně, tady to je rozbitý, takhle ne, takhle ne, ale půjde chvilku s tím a najednou, aha, tady něco na tom je, ale tohle, tohle je ostatně špatný. A teďka ty to vypiluješ a máš ten diamant. Máš tu jednu věc, kterou si z toho vezmeš a to je to hodnotný, to je to užitečný. A bez toho, aniž bys byl otevřený na začátku a ty lidi okolo tebe, tak to nevznikne. Hmm. To je třeba můj největší strach, že jednou budu zavřený, že jednou budu něčemu věřit natolik, že budu odmítat naprosto všechno, co ke mně přijde. Teď si toho nebojím, protože teď jsme mladí a prostě, když se podíváš na to, třeba kdy lidi dostali různý jakoby, Nobelové ceny a takové věci, tak je to většinou ve věku 20 až třeba 35 let. Je to prostě v nějakém období, kdy tam ta hlava a ta mysl v tom světě se naučí něco dostatečně na to, aby mohla tvořit nové věci a zároveň neví, neví, neví ještě tolik na to, aby k něčemu inklinovala jako moc. Takže je tam prostor pro ty rebelské myšlenky. A teď prostě ten prostor pro tu náhodu a ty rebelské myšlenky tak generuje spoustu geniálních nápadů, z kterých potom vzniknou teorie, které jsou ověřené, že jo? My vidíme jenom ty věci, které přišly s geniálníma teoriemi, jako byla Einstein a takhle, ale nevidíme ty, které přišly, přišly se super teorií, ale ta byla vlastně odmítnutá, že nebyla potvrzená, že ty data tom nenasvědčovaly, že jo? Což jich musá být taky spousta, ale je to součástí toho procesu, kdy jsi schopný nabourávat jakýsi normy toho, toho, systému, toho současného paradigmatu, toho současného systému. Tak jenom, že se právě bojím, že až nějaký třeba ten věk a něco jako přejde, že se jako uzavřu nějaký svoji vlastní bubliny. Takže to je takový jako i podět k posluchačům, že kdyby toto od nás tak ať nám pinknou nějakou zprávu, anebo nás na dají facku na ulici. Oh yes. <laughs> oh to je yes. super, to je tak dobrý nástroj. My, my uh, že, jo, máš něco? Pojde. Mm, povídej. No, jenom, že, že, že něčemu procesu, kdy vlastně řekneš svým kamarádovi, hele, budeme chodit každej, každý, každý úterý do posilovny, tak se říká accountability buddy, což prostě je něco, že seš donucený, najednou se ti fakt nechce, ale přece jste se domluvili s tím kámošem, tak jdete, že jo. A tohle to samý teď můžeme udělat s několika tisíci posluchači. <laughs> Jakože fakt se nám nechce, ale musíme to udělat. Akorát tady to nebude, bude to třeba nevědomý, že jo, ale prostě to je super, protože ta zpětná vazba je ohromně, ohromně důležitá. Tu, jasně, jako si vždycky vážíme. Děláme to, děláme to pro sebe, že jo, protože víme, jakou ta hlava má náchylnost, řekněme, k těm evolučním dopaminům a odměnám a tohle a k tý, tomu sociálnímu statusu, tak si musíš vytvořit nějaký bariéry, aby se tam, aby tam nesklouznul po tom tobogánu, který prostě je to furt se šup, že jo. Ale mě ještě baví ta vůbec jako ideogeneze, ta tvorba těch myšlenek v té hlavě, když jsi sám se sebou. A i ten proces toho, toho mozku, že jo? Protože jak vzniká jak vznikne nějaká důvěra v nějakou myšlenku, kterou máš. Přijímáš nějaké informace a teď máš prostor přemýšlet a najednou se tam poskládá a teď si ti synchronizují ty různé oblasti. A ta synchronizace ti dá ten dobrý pocit z toho, že máš pocit, že, to, že je to pravda. Prostě vy, vy, vy vypadnou ti z toho ty dopaminy a teď ti to zapadá do nějakého logického rámce. Spousta z věcí, kterým lidi věřejí různým konspiračním teoriím, mají pro ně vytvořen nějaký svůj vlastní logický rámec, protože do něčeho zapará to musí, musí. Musí to něčím odargumentovat, jo a najednou, když tě tahle ta věc napadne, tak ty máš svůj logický systém, který není tak tak nepravděpodobný. Už tam je třeba vyšší pravděpodobnost, že je založen na jiné informaci. A ty najednou můžeš ten logický systém vzít a přesně ho předhodit tomu svým kámošovi nebo té sociální bublině, aby ti ho napadnul a prostě rozžvejkal. A co z toho zbyde? Tak na tom můžeš stavět zase dál, že jo? ale my jako lidi děláme tu věc, že když, máme, když nám vypadne takový logický systém a právě mu uvěříme, tak si ho necháme a snažíme se vytvářet až jako pak abnormální argumenty, které už nezapadají do toho logického rámce a nedávají smysl, ale bráníme tím, bráníme tím ten náš smysl, který jsme se vytvořili, že jo? jo, tohle jsi narazil na ohromně zajímavý téma, který mě moc baví. To je fascinující, protože tohle, co se dělá, děje zcela nevědomě a automaticky. My prostě si vytvoříme nějaký ten fakt, jako že každý má ten systém utváření smyslu, proto je to něco, čemu se teďka věnujeme, ale ty, když si vytvoříš tenhle ten systém, tak ten mozek je línej, extrémně línej orgán. Je, on je strašně drahý. Spálí 20% energie celého organismu a má jenom přitom 2% hmotnosti. Takže Uh, on nebude chtít vystupovat z toho z toho systému, protože už našel něco, co mu tak nějak funguje. Ale my teď máme ohromně rychlej svět. A informace, co si zadám do Google, to najdu. Prostě. Tady mám hrozný tunel. A fakt je dobrý si uvědomit tohle naše kognitivní zkreslení, tenhle bias, tam kam směřujeme. A to je uzavírání se před věcma, které nám nedávají smysl, které nezapadají do toho našeho logi třeba logickýho, anebo někdo to nemusí, tady logický, jako. Ale prostě tady je nádherný to, že když si uvědomí ten ba uvědomíme ten bias, tak už jenom tím uvědoměním se ukazuje ze studií, že se nám sníží úroveň tohoto předpojatosti, tohohle zkreslení kognitivního. To znamená, že máme lepší možnost, a počkat, to není to není nic špatně se mnou prostě. To je jenom čistě svět, který se neustále mění a já nikdy nemám pravdu. To znamená, že já potřebuji neustále měnit a trošku štelovat prostě jako nějakýma nástrojema ten systém toho utváření toho smyslu. Ten nějaký logický prostě, to, to je moje paradigma. Každý má nějaký paradigma a neuvědomovanou filozofii, v který přemýšlí. A vždycky to trošku jako upravit si myslím v, v, ve světle nějakých nových informací nebo nového dění nebo cokoliv je pro mě ohromně důležitý a myslím si, že to je naprosto zásadní a vlastně si uvědomit, že to nikdy nekončí. To si myslím, že je super, protože tohle co tě povede k tomu, že budeš třeba otevřenější díl. Že, mm. že prostě potom hlavně nevíštější. na tu svoji vlastní hlavu můžeme právě aplikovat řekněme nějakou vlastní vědeckou metodu. Že jo? A to je jenom, že Věda nehledá, uh, nepotvrzuje některý, nějaký informace, ale spíš vyvrací, co je jako nepravděpodobný, že jo? takže a ptá se právě, hej, to je super hypotéza, to je úplně geniální, jako zapadá to do mýho logického rámce, ale proč by to neměla být pravda? A teď si uděláš nějaký vlastní myšlenkový experiment, proč by to neměla být pravda a vezmi si nějakou jinou perspektivu, na který se na to podíváš a už takhle sám sebe, sám sobě to můžeš vlastně rozebrat a vytvářet se lepší, pravděpodobnější smysl a to samý to můžeš aplikovat na někoho dalšího, že jo? A teď se dostávám zase trošičku jinam, protože i, ta, i to vědecké myšlení má nějaký svý rámce a nějaký svý limity, protože najednou cokoliv, co není podložený 250 tisíci má, tak můžou mít lidi prostě dojem, že hele, tomu nebudu věřit, protože potřebu na všechno studie, jo? Ale zase si uvědomme, že my nemáme kapacitu jakoby, studovat úplně všechno. Prostě nemáme, nemáme. nemáme. kapacitu studovat jako úplně kompletně celý svět, i když to děláme. Ale jako na, to, na, to, na to, opakování, aby jsme zjistili, co je pravděpodobnější, na to prostě není, není prostor. Takže pro to utváření smyslu tak je dobrý nechávat nabourávat ten svůj vědecký rámec toho světa protože upřímně my tady neopomíme, že o existenci dalších skupin lidí, kteří jsou třeba spirituální, ezoterický a podobně a taky se zamýšlejí nad, nad tou, celkovou stavbou prostě světa, nad naší pozicí ve světě a podobně nad smyslem života, nad smysl utvářejícím systémem, že oni mají poměrně dost silný smysl utvářející systémy, ale občas je tam třeba nějaká jako inklinace k těm dogmatům a k uzavřenostem a dalším věcem, protože prostě ten mozek je na to velmi zranitelný, na to, když někdo napadne jako tvoji vlastní pravdu, ale právě co mi z toho pohledu, z toho pohledu člověka, který používá, řekněme, ten vědecký nástroj pro ten, to utváření smyslu je důležitý, se bavit se všema typama lidí. Já mám jako nejlepší přátelé právě rozdrobený po různých skupinách. Jako v té vědě mám velmi málo lidí já mám prostě kámoš konci někde v Indii na nějakém retreatu a je to takový uh, Sebastian, spirituální hippík a podobně a je to, je to skvělý a my spolu nesouhlasíme v mnoha ohledech, o, prostě debatujeme, ale vím, že ten člověk je mega chytrý a že vím, že když si něco myslím, tak půjdu za ním to s ním rozebrat a můžeme se o tom pobavit, protože on má používat jak tu vědu, tak prostě řekněme to, to spirituálno a tak dál, že jo? A to mě mega baví, prostě Rozšiřovat tu svoji sociální bublinu do míst, kam bych se normálně nepodíval. A tyhle ty lidi, mít jako ten zdroj informací taky, protože mě to, řekněme, udržuje v nějakém se stavu pozoru. Že já pořád musím mít zapnutý ten kritický stroj toho myšlení a mám tam furt největší procento toho utváření smyslu v té vědě, řekněme, v, té, v, tom, v těch logických systémech. Ale musím ten nástroj aplikovat, jak třeba do nějaké té spirituality, tak do nějaké ezoteriky a dál. A najednou zjišťuju, že. To, co mi tady říká člověk, já nevím, propojenosti věcí, blablabla, bla, bla, bla. tak ho budu poslouchat, si vlastně nebudu k němu uzavřený jenom kvůli tomu, že to patří, patří do jiné sociální bubliny, ale budu k němu otevřený, protože on pravděpodobně říká to samé, co si myslím já, jenom já zatím mám prostě jiný systém, kde jsem si to vytvořil. Takže on třeba uh, nemluví nepravdu a můžeme se někde potkat. A to samý, to samý já. Prostě ten úkol v té konverzaci je najít ten společný jazyk, kde se můžeme kde se můžeme dorozumět. Důležitý je ten společný jazyk, ale myslím si, že není už důležitý spolu třeba souhlasit nebo takhle. Já si myslím, že naopak... To ne, to jsem ani řekl. Já, já vím, já vím, já vím. Ale že prostě můžeme k tomu občas inklinovat a mě hodně baví to být, žít to, o čem mluvíme. Prostě být zranitelný ale he, vyhledává tu zranitelnost u ostatních. Prostě ne, že mu to samozřejmě e, s nějak schodím, zase říkám, prostě přijmout to vlastně na začátku, vystavit to a pak jako postupně to pr pr pracovat s tím. A tady mi jenom přijde hodně zajímavý, tě, vlastně říkal o těch nějakých e, koutcích, a e, bublinách, jakože nějaká ezoterická, spirituální a takhle. Tam je to hrozně fascinující, protože největší jako pro mě ten odpor tam nastává ve chvíli, kdy ne, že mi někdo říká nějak úplně crazy věc, to mě vůbec vlastně nezajímá, to je super. Ať mi říká kdokoliv cokoliv, jako I love it, protože prostě to je ta inspirace, to je ten, ta nová věc, to je ta, to, nad čem, čem se můžu inspirovat a v té vědě se tím můžu inspirovat a bla, bla, bla. A nebo to už mám vystaven ve vědě a můžu to zase říct, jak to vidím já. Ale, ale ten největší problém tam je, když ten člověk se tam dostane do toho dogmatu, a myslím si, že to je právě tak, jak říká. A ne jinak. A to, mě, to je pro mě bolestivý vlastně. Protože to je naprosto ne... jako nelidský, ne... Lidský, ne mm, jako prostě takový přístup, který nemůže fungovat v tom světě vlastně. No prostě je... je, je no, jako rozbitý. v Může fungovat, no, ale, jako... ale on je velmi výhodný pro tvoji osobní zkušenost, že jo? Protože Uh, ty se cítíš skvěle, že máš všechno pod kontrolou. Vlastně, hmm. vlastně paradoxem se v tom vesmíru cítíš skvěle, protože máš všechno pod kontrolou, protože na nejpalčivější otázky uh, vesmíru života a vůbec, uh, tak najdeš ty jednoduchý odpovědi, hmm. který prostě se řekneš, aha, je to, je to prostě takhle, já nevím, nějaký zákon z přitažlivosti. A nebo Bůh. Jako nebo, nebo Bůh, jakože jo, ale a, a prostě máš tam koncept Boha, a nemáš ho prostě vystavený, nemáš ho pevně ukotvený a tak. A prostě, co kdo se stane, tak, tak, tak Bůh. Jo. Yeah, yeah, yeah. A najednou tam, jako, tahle ta věc, tak ti vysvětlí, vysvětlí ti spoustu otázek tvýho života. Vysvětlí ti, proč vznikl vesmír, vysvětlí ti, co je to temná hmota, vysvětlí ti prostě další věci. Najednou máš argument úplně na všechno, ale ty problémy to neřeší, neřeší je to do té hloubky jakože neřeší to ten, tu tvoji existenciální krizi, kterou každý se tady zažíváme. A ono to je docela bolestivý si uvědomit tu existenciální krizi, jakýsi pocit utrpení jako ze ztráty smyslu a, a, jenom třeba si připustit, že samotný vesmír smysl nemá, že se tady musíme všichni vytvořit sami. A já bych se tady zvrátil moc rád tomu Richardovi Feynmanovi, který, který uh, mm, řekl takovou věc, že se nebojí toho, že neví nebo že by byl ztracený nebo něco takového. Že se nebojí, že by neznal odpovědi a tak dál, protože radši bude nevědět, než znát odpověď, která je pravděpodobně třeba špatně. A v té nevědomosti tak je prostor, že jo, se ptát a hledat právě ten smysl v tom vesmíru, který není, nemá žádný smysl. A najednou ty otázky tě můžou nastěrovat tím životem jako daleko líp a v tomhle mě neskutečně jako baví právě to bádání, spíš, spíš to, že si přiznáváš, že vůbec skoro nic nevíš mm -hmm. a hledáš ty kotvy v tom vnějším světě, na kterých potom můžeš stavit a můžeš se ptát dál. Což je jako ten samý systém, který třeba vytvoří čány s náboženstvím, s Bohem, jo? protože si vytvoříš tu kotvu, která ti vysvětluje ty věci, ale ta kotva je moc vzdálená, řekněme, od země ty hmm. potřebuješ tu kotvu, ty tam potřebuješ najít ten mezistupeň a hele za mě začít poznávání světa pomocí uh, systému, jako který vytvořil náboženství a Bůh, tak je super protože tam, ale, ale prostě neby, nebrá to dogmaticky no a tam je obrovský prostor pro otázky fakt vak daleko obrovský potenciál otázek hmm. a najednou ty můžeš z, toho, z toho vrchu, když tam máš tu kotvu toho boha, tak najednou se, jakoby, sestupovat stupovat níž a dostávat se jakoby, k tomu hmm. prožitku toho života a těm věcem a vystavit si to jako na pevných základech, protože prostě když se podíváme i do různých východních nauk a, a já nevím, i třeba že o Libor Matuš, tak dělá čínskou medicínu se s ním se často bavíme o jakýmsi náhledu východní, východních čínských tradic na, na svět, na člověk a tak dá, že oni mají koncept toho Tao, že se mi líbí, že se ocitneš prostě v čínském paneláku a vykoukneš z okna a on se tě prostě zeptá a jenom, hej, co vidíš? A on říká, ne, nevím, prostě je tam panelák, jsou tam auta, jsou tam lidi a on, ne, co vidíš? A já nevím, stromy? A on, ne, to je, to je Tao. Tao, já furt vlastně nechápu ten koncept toho, co to jako je, ale jako doslov, ale je to jako když máš uh, nádobu, nějaký džbán, tak je to džbán i s tím, ale i s tím prostorem, který je uvnitř něho, je prostě s tím vzduchem asi všim, že jo. Toho tak jako je takový jako vše A to pak máš další koncept, jako Platónovo vševědomí, nebo když Martin Jan Stránský zmínil kosmický vědomí a další věci, že jo. A to jsou věci, které korelují s tím konceptem a řekněme, lingvistickým významem Boha. A najednou to je totiž jakýsi systém, který symbol, který obsahuje tu komplexitu, kterou my jako jedinci nejsme schopni obsáhnout. My to komunikujeme jako tu propojenost všech věcí a tak dál, že to je celý vesmír, který v jeho jednotlivinách nejsme schopni pochopit ale přijímáme i ten determinismus, který je v něm, který je v něm obsažený i tu náhodu, že, když teda vezmeme i kvantovku a tak dál, ale je to to, že se ti prostě dějou věci, ty je nechápeš a nemůžeš je nějak interpretovat, pro někoho to může být uh, boží vůle, pro jiného to může být, uh, aha, vesmír ke mě promlouvá, pro dalšího člověka to může být, aha, prostě já jsem člověk, jsem v nekonečně komplexním systému a tohle se mi děje, protože jsem uh, něco udělal v minulosti a udělal jsem si, vytvořil jsem si v hlavě nějakou reprezentaci, která mě potom doběhla v tom čase, řekněme. Jo, je, to, je to o tom, jak pracuješ s tou energií v tom aktuálním momentu. Všechno. A tady se pro mě třeba skrývá i ta, i ta spiritualita, protože to je pro mě něco, co nedokážeš uchopit, něco, co prostě přijímáš, že nedokážeš chápat. A, a pro mě to je prostě jenom to, že to nedokážeme, nedokážeme některé věci vysvětlit, že třeba tam ta věda nedoběhla, nebo že nemáme ten systém, kterým bychom to všechno uchopili, to by musel být nějaký prostě super geniální počítač, který by nebo aspoň teorie všeho. Nebo, nebo teorie všeho, jo, ale jasně, že jo. To aspoň něco. By... Aspoň něco, no. Jako něco, co by mi, co by mi poskytoval tu odpověď. Hmm. Takže pro to neznámo, tak máme milion různých symbolů a slov. A vlastně to nedokážeme uchopit. Hmm. Ale já jsem s tím naprosto v pohodě, jo. protože to je znamená, že já můžu dál bádat, že se můžu dál zajímat a že je tady pro mě nějaká zábava. Hmm. Mě to hrozně baví, že vlastně... <hý> Uh, tam mám dvě, dvě úrovně, jedna, jedna z nich co teďka by vlastně bych vlastně chtěl navázat, tak je to že tady není potřeba vlastně ani ale dělat žádný jako moc kroky mimo toho, co poznáváme a co jsme poznali, protože je toho tak šleně moc a když najednou začneš tohle poznávat, tak zjišťuješ vlastně tu kouzelnost a neskutečnost toho světa, jakože to, co se děje, je fakt hodně psychedelický. Hodně moc. A to je a... vtipný, co jsme se bavil jenom s Jirkou Charvátem, že jo? Že si neznal koncept psychedelický, až jsi mě třeba nějakou zkušenost s psychedelikem a teď říkáš, že všechno je psychedelické. Jo, jo, jo. jo. to znamená, ale ale, ale, psychedelický. ale, ale, říkáš jak byste to, prostě připodobnil? <laughs> ale, ale říkáš to zase až třeba po x letech, jo? Jo. Že to není jako, a měl jsem psychedelickou zkušenost a realita je psychedelická. Ani náhodou. Ale já, já jsem psychedelickou zkušenost a realita je po třech letech psychologická. Ale je to to vystavení na té vědě, že jo? Třeba, jo ale, ale co je, to, to znamená? Tě, ná, já bych tě, nevím, to přirovnal no. třeba k té meditaci nebo mindfulness, <hým> že jo? <hým> když uh, vnímáš, já nevím, tu svoji pozici ve světě, v parku a tak dál, když prostě je to taková ta mm, don't know mind, vlastně mysl, která se ptá a která prostě jenom pozoruje. Jo, to je jedna věc, tam jsem se chtěl dostat ještě, ale pro mě to je ještě ta, ta know something mind. Jakože právě to, že to, ta neuchopitelnost toho všeho, že vlastně si uvědom, sedíš a teďka sedíš v tom lese a uvědomuješ si, co ty stromy dělají, že rozdělují ten oxid uhličitý s tím a rozdělují to na uhlík a kyslík a rozdělují to kvůli slunci. Co slunce dělá? Tam jsou to atomy helia, které kde dochází k jaderní fúzi. A ta jaderná fúze najednou je teda uložená v těch stromech a teďka zapálím ten oheň, a je to ta jaderná fúze, kterou já vlastně jenom přetvářím v čase z toho slunce, ta energie, je to tak ono. Která ježi, a potom ještě cestuje od toho slunce v něčem, co je zvaný foton, pro co, pro co ve fyzikálním světě neexistuje čas. Jo, jo, jo. Pro co, <laughs> pro co z té jeho subjektivní zkušenosti, která ne, jako není asi ne, jedno, pro co neexistuje čas pro tom foton? A potom, aha, a kde se vzalo to slunce? Aha, galaxie, Kupa galaxií, šlo to z Zpětně, když se koukneme, tak asi 13,8 miliardy let zpátky velký třesk. A najednou tohle všechno ti probleskne hlavou v tom jednom momentu. A to je tak malinká, malinká, nicotná část toho všeho. A je to neuchopitelné už tohle, protože pak do toho může zapojit sebe. A teďka, k čemu se jako chci dostat, je vlastně, ty jsi řekl, ty jsi řekl že to je TAO, to všechno, a mě, já to TAO mám spojen ještě vlastně. Sám se sebou. Protože mně přijde ten koncept, jak jsem ho chápal já, bylo, že jakoby vnímám to všechno, ale obsáhlý ve mně, tím způsobem, že tím způsobem, jak to víme z neurovědy, že to tak je. My nevnímáme okolní svět, my vnímáme nás, jak ten okolní svět zachytáváme, jenom ty střípky, ke kterým který máme přístup. Fakt jakože k ničemu jinému nemám zkušenost, že vnímáme vždycky sami sebe a to je pro mě fascinující, protože koukám na ten svět a uvědomuju si, že to je prostě aktivita e, nějakých e, čípků e, na, na tom, na oku nebo v sítnici a ta elektrická aktivita neuronů prostě v mém mozku, decid, jakože to není nic jiného a teďka já můžu koukat a jak zjišťuju, jak mám pocit, že ten svět je reálný je tím, že na něj koukám z jiných úhlů a ono se to nemění. Jenom já se měním vůči tomu světu a najednou zjišťu, aha, ty jsi Kristof, ty vypadáš takhle, takhle a nemění se v čase nebo jenom trošku, měníš se pořád, ale vypadáš pořád tak nějak stejně, jako asi jsi reálný, že jo. A takhle já se na začátku to, když se narodím, tak se rozpoznávám, že co je reálné, na co ne, co je židle, co není židle, co je vzduch, co není vzduch, že ten vzduch se třeba má v ruku a on se změní, že nebo, nebo nějaký prach, nebo já nevím. A teďka tohle co to všechno zjišťuju a já to můžu fakt navázat na tu filozofii a na to, co se vlastně děje, a na tu vědu, a uvědomit si, že tyhle všechny i buddhistické a, nevím, stoický myšlenky a filozofie se vážou na tu jednu věc, a to jsme my, na tu subjektivní zkušenost a na tu podstatu mysli, a to je mega hustý, protože oni už dřív měli nějaký vhled, měli ty vhledy díky právě těm hodinám, hodinám meditací a tak dále, kdy aha, ty jo, tak já funguju nějak trošku jinak, než jsem si myslel, než jsem si myslel v tom každodenním životě. A myslím si, že to je nádherný nástroj, kdy vlastně tady, tady je prostor pro to být ten vlastní vědec, vědec tý svý vlastní mysli. A prostě podle mě tím, že máme zkušenost jenom s tou vlastní myslí a prostě pravděpodobně to vypadá, že jako nikdy zkušenost s ničím jiným nebudeme, že prostě tady jsme, máme zkušenost a prostě pak nejsme a zkušenost není. Jako a má, takže všechno, co je, je, jenom naše zkušenost. Nikdy nic jiného. A jako zákonitě víceméně. Bude vypadat pohá zkušenosti, když propojíš třeba mozky někdy v budoucnu. Jo, jo, když propojíš mozky, jasně. S nějakýma silikonovými no, ale, to... ale, jenom, jenom k, tomhle, k tomu teda, že když máš teda tu, jenom tu vlastní zkušenost a nikdy nic jiného, tak možná by bylo dobré být vědectý vlastní zkušenosti a vlastně ji zkoumat. Zkoumat hmm. protože to ti může dát vlet do fungování lidské podstaty a ty můžeš stavět na těch velkých stoických buddhistických myšlenkách, třeba který mají ty vledy. To je úplně skvělý, jakože ty jsi tady popsal to, že si vytvoříš vlastní metodu na to, aby si mohl studovat sám sebe, aby si mohl pochopit procesy, které se v tobě dějou, aby si mohl pochopit vzorce myšlení, které ti napadají, protože myšlenky se opakují taky ve vzorcích a dokážeme je uchopit a dokážeme s nima nějakým způsobem pracovat. A tím pádem, když zase víš, že jsme lidi a že jsme spadali pod stejné evoluční zákony a principy v, v průběhu času a i vesmírný zákony a fyzikální zákony v průběhu času, tak když znáš, znáš líp sám sebe, tak to znamená, že budeš znát líp i třeba svého nejlepšího káboše, a třeba i úplně náhodného člověka a prodavačku v obchodě, takže se k tomu v tom, v tom světě budeš pohybovat daleko víc, s daleko větším smyslem, a i s pocitem, že už něco víš. To mě připadá úplně skvělý jako další jako, jako to využití té vědecké metody. Že to je super vědecký metody založení na zkušenosti. Teda. Mm. Jo, protože jo, jo. to je právě tam je ten subjektivní prožitek a ty nemůžeš mít zkušenost s něčím jiným, takže mm. to nemůžeš podrobit uh, kontrole a placebo mm. skupině a podobně. Jo. Ale, ale prostě můžeš být přesně co líbí, můžeš být vědec vlastní vlastní zkušenosti. No. Podrobuješ jít sám sobě. <laughs> to je hustý, ale vlastně protože zase tady hodně lidí by to mohlo diskreditovat, i když o čem mluvíme, tak je to se neváží na nic, jako v tom okolním světě, až možná na tu lidskou podstatu nebo podstatu toho myšlení lidského. Ale tady vlastně je super věc zase. To, co si dost často ne neuvědomujeme a často to schazujeme a dáváme prostě někam jinam a oddělujeme od toho světa, ten vědec, nebo já, nebo kdokoliv jiný, tak je součást toho vesmíru. A já, když zkoumám cokoliv, jakýkoliv protein nebo takhle, tak já můžu zkoumat Vojtu Hlaváčka, já můžu zkoumat Krištofa Jarmara, já můžu zkoukat, zkoumat cokoliv. To je jedinečný fenomén v tom vesmíru a není oddělený a já můžu zkoumat. Jedinečná mysl, jedinečná genetická informace. Tak pojďme se na ní kouknout, to je fascinující, to je já mám jediný přístup k tomu tomu na tomhle světě, tak by byla blbost, abych vlastně se na ní nekoukal. Protože představ si, jo, objevil se novej protein, uh, prostě nebo vir nebo bakterie a je jenom jeden na světě a máme ho v laboratoři v Americe. Hej, prostě tam by se dělaly výstavy nebo prostě víš jako by ta jedinečnost, zatím, zatím, se dělají normálně jako celý badatelský, aby se objevila ta jedna jediná věc a normálně v té v tý vědě a takhle, jak by to bylo mega hustý, protože ha, to existuje, to je hustý, nemůžeme to replikovat, neexistuje to nikde jinde a tak. A teďka to samý je s každý člověk. Ha, on existuje, to je mega hustý, pojďme ho zkoumat, pojďme zkoumat sami hmm. sebe. Jo, <laughs> ty zkoumáš tu unikátnost a když něco objevíš, tak najednou můžeš prezentovat tomu světu. No, wow, jo. A ty, ty to nemusíš, nemusíš, prezentovat jako objev, ale můžeš to prezentovat jako sám sebe, že jo? Hmm. Ty jo, já mám třeba tyhle ty talenty, tyhle schopnosti, já se zajímám o tohle, tak pojďme, pojďme o tom mluvit v tom vnějším světě. Já lidem ukážu, ukážu na co jsem přišel přes zkoumání sám sebe, že jo? A teď najednou to nebudeš ukazovat na nějaký, nějaký výstavě, ale ty se to prožiješ v tom vnějším světě, jako ta ojedinělá unikátní zkušenost. To mě fakt moc baví. A že v každém momentu tak celý svět je plný unikátních zkušeností a unikátních jedinečných věcí, který je možný zkoumat. A najednou ty tu vědeckou metodu můžeš vzít, můžeš vzít ty otázky, můžeš vzít tu zvědavost a můžeš vzít fakt jakoby ten smysl pro to bádání a zaměřit se na jednu věc, kterou teď kolem sebe máš a zeptej se, jak to funguje, kdo to vytvořil? Kde se to poprvé objevilo? Jak to, že já to můžu vnímat tak, jak to já vnímám? A najednou tady máš miliardu otázek, na kterých neznáme ty odpovědi. A můžeme prostě bádat v každém tom momentu, protože vlastně pořád je nás nějakých, já nevím, 8 miliard lidí na planetě. A nemáme kognitivní kapacitu, aby jsme se věnovali úplně všemu, aby jsme se věnovali každému atomu ve vesmíru a. Dali mu tu svou pozornost a zjistili, co to dělá, co to tvoří. Takže tady má úplně každý jedinečnou příležitost na něco přijít. Hmm. Na, přijít na něco, co ještě nikdo jiný na světě neví, a užít si ten moment toho objevu. To mě fakt baví v tom našem procesu, že od té doby když jsem se začal ptát a zjistil jsem něco nového. Tak mě je jedno, že už se na to někde, někde přišlo, jo, ale a ten pocit, že wow, tohle jsem předtím nevěděl a teď to mění realitu, doslova. A nebo když si filozofuješ ve sprše a máš uh, prostě spoustu informací a nevím, přečtený knihy a něco a dovaří se ti tam nějaká myšlenka a nevím, si řekneš wow, co když to takhle? A teď za měsíc si přečteš knížku, <laughs> nějaký vědec za to dostal Nobelovu cenu, že to prostě potvrdil takovouhle věc jo. a najednou Aha. Jo, to je dobrý pocit, no. <laughs> a je to, je to fakt bombastický. A není to, že bys byl právě nějak geniální, protože pro tebe to už ty, ty způsoby napadlo... myšlení jsou zajetý mm -hmm. a napadlo ti to na základě informací, které jsou vystavěny třeba na těch teoriích, jako na základě toho. A to mě fakt neskutečně moc baví, no. Jo. Hele, tady bych asi, mě prostě fakt baví ta psychedelická podstata potom jakoby toho prožívání v občas. A já bych se k tomu vrátil, protože my jsme se tady hodně bavili o tom občas jako ta existenciální krize, že jo, prostě ten existencialismus a takhle pro mě to je extrémně pozitivní, ale věřím, že pro někoho to může být negativní, ale to taky zabral nějaký čas, ale ono je nádherný, to bádání a ty otázky, ale potom vlastně mám pocit, že to přímo musíš, ne musíš, ale že na základě toho bádání a otázek se dozvídáš nějaký věci a mám nějaký podezření, a mám nějaký indikace, že uvolňování, uvolňování se a letting go, prostě nechání těch být, těch věcí a uvolňování se do té nevědomosti a uvolňování se do toho bezkoncepčního myšlení a, a tak, do takového jako zenovýho stavu, přesně ta don't know mind, jak jsi zmiňoval, že to je vlastně jedna z těch cest, ty máš sice pořád tendenci si vytvářet koncepty i na tohle tu bezkoncepčnost, ale ve finále, ty když se dostaneš do té zkušenosti, tak je to mega zajímavý, protože ta zkušenost je potom hodně, hm, hodně, příjemná a je příjemná jenom, že seš a tady se na to napojuje ten smysl. Uh, to je fakt fascinující, protože tato zkušenost není vůbec složitá, je naprosto jednoduchá. Máme pořád tendenci s něco někde hledat a zažívat extrémní peaky, peak experiences, což pro mě potom jsou, protože tam sedím třeba vděčnost a brečím jen tak, že koukám na strom nebo že prostě koukám na na, na měsíc, anebo z ničeho, že prostě tady sedím a čtu knížku, nebo mám uvědomění, to jsou prostě některé věci, anebo za vděčnost za lidi v, mým, v životě. To jsou pro mě peak experiences, ale ono to vychází z těch neskušeností vlastně z ničím, prostě z toho letting go, z toho pouštění všech koncepcí, všech věcí a právě teď přichází na řadu ten smysl. My jsme mluvili o tom, že smysl se vytrácel, vlastně ty smysly utvářející věci s tou evolucí, protože dřív jsme měli to jídlo, pití a tak dále, ulovili jsme něco, potom jsme uh, osoložili ženu, předali jsme geny do, naší, do, další generace nebo něco podobného a byli jsme v pohodě. Měli jsme tu tlupu a bylo to všechno včera, jenže teďka už prostě voda, teď z kohoutku, maso s, nebo cokoliv si koupím a už to tak nemáme. Ale pak, jsem se, pak jsme se zamysleli právě s Jirkou Charvátem, když jsme byli a tam přišla nádherná věc, kde vlastně my to můžeme posunout ještě o level níž, který se děje přímo v meditaci nebo v některých typech meditací. Vlastně téměř ve všech. A to je soustředit se jenom na ty smysly. Smysl. A tam je ten smysl. Jakože ty můžeš si udělat smysl jenom z těch, těch smyslů. A to je fakt nádherný, protože ty nepotřebuješ už nic dalšího. Tobě stačí čistě jenom ten pohled, jenom ta barevná paleta toho, na co koukáš. Jenom ten zvuk, co, co se děje. A ten zvuk je všude neustále a my si to neuvědomujeme. My, já jsem teďka šel lesem a křoupaly mi pod nohy mohama ty kamínky a bylo to nejnádhernější. Bylo to jakože fakt to hodně dobrý. Fakt jsem si to užíval. Bylo to takový takový k Sníh pod noha, třeba, když jako čerstvě na to. To je tak příjemný, že jo? A teď já jsem to zažíval a jenom fucking blbý kamínky. A já jsem to jenom poslouchal, a prostě šel jsem asi půl hodiny a soustředil jsem se jenom na to křoupání, a bylo to nádherné ne? bylo to vlastně meditace taková. On tě to a... pak může začít otravovat, když mm -hmm. <laughs> tomu vlastně dáš tu pozornost. Tam mm -hmm. máš to tak jako trénování, tak najednou si pak všímáš úplně všeho, že jo? Mm -hmm. Ale je to skvělý se nechat ponořit do těch smyslů. A je to fakt dát pozornost tomu, na co dáváš pozor zrovna teď. A je to zase, jak říká Jirka Charvát, všimnu si toho, čeho si všimnu. Všimni si toho, čeho si všímáš a tam právě přesně můžeš utvářet smysl z toho okolního světa, protože či, čeho si všímáš, jak to, že si všímáš zrovna tohle toho, jak to, že ti pozornosti klatíme tím směrem třeba v tom chaotickém světě venku, nebo právě se můžeš snažit jako úplně let it go a jenom vnímat, řekněme, na té úplně fundamentální úrovni ty věci. Zvuk ptáků, vlastně okolní svět, hlas osoby, kterou zrovna posloucháš, a nechávat jenom ty ty, ty zvukové vlny, které se k tobě nesou přes kmitání atomů ve vzduchu, prostě kyslíkovej, protože tady nás neodděluje žádný no, prázdný prostor celého to toho vzduchu. Celý toho vzduchu, vlastně vzduch je komplexní věc, <laughs> a nechat to dopadnout na svůj ušní bubínek a nechat svůj mozek, ať ti to interpretuje, ať ti to pustí na ty gramofonové dehce, protože. Ty to neinterpretuješ aktivně. Ty se nesnažíš poslouchat, aby se rozuměl tomu, co ti druhej říká. Ale ty necháváš svůj mozek ať rozumí tomu, co druhý říká. Ty musíš udělat jenom jednu věc a to začít poslouchat a soustředit se na ty přicházející vlny toho zvuku. A teď koukám na vojtu, který to dělá, v má zavřený oči. A soustředí se na ty vlny, které mu přichází do těch uší. A to je jediné, co můžeš udělat. Prostě upnout tu svoji pozornost na to, na co upnej svoji pozornost a, nechá, a důvěřovat tomu svým mozku a dalším věcem, ať se postali o tu interpretaci, protože oni na to mají nejlepší nástroje, který byly vytvářený milionama let, miliardama let evoluce a ty tím nic nezmění, že jsi člověk jako moderní a máš na to technologie a všechno. To prostě, to je tvůj biologický systém tohleto. Mm -hmm. To mě fakt baví. Jo, ty jsi vlastně zmínil to je super, já jsem to teďka zažil. Bylo to jako, kdyby jste si pustili nějaký film a někdo vám tam povídal nějaký filozofický věci a bylo to příjemný a měli jste u toho nějaký uvědomění. Tak já jsem jenom zavřel oči a měl jsem ten Krištofův vlas a bylo to fakt hodně dobrý. Mě tam baví jenom to, že ty víceméně fakt se nemusíš ani jsou, jako je dobrý se soustředit na něco, jako třeba na ten hlas a takhle, ale ty můžeš ještě o ten jiný level, ty se nemusíš soustředit vůbec na nic a jenom zkoumat, kam ta pozornost, jak říká právě Jirka, kam ta pozornost prostě padne a je nádherný, když ti někdo mluví a není v jako extrémně velký bordel někde, jo, uh, tak je to super, protože ta tvoje hlava bude automaticky interpretovat ty slova, ty zvuky, ty vibrace z toho prostoru, bude automaticky vyhledávat ty hlasy, prostě stejně jako když uslyšíš svoje jméno, tak tvůj mozek udělá H -h -h -h, a hned víš, tak stejně tak v, uh, v baru se s někým bavíš a tvůj mozek ti vyfiltruje všechny možné konverzace a soustříš se jenom hmm. na něj. Tak stejně tak ty, když se na nic nesoustředíš a seš jenom v prostoru a někdo ti říká nějakou věc, proto se tak třeba hezky usíná, ty nepotřebuješ žádnou pozornost, ty prostě jdeš spát a někdo ti čte pohádku nebo tak, takhle funguje prostě tyhle ty věci a krásně uspávají, že jo? A to samé se mi stalo teďka, to samý může dělat každý člověk, protože ten mozek automaticky vy... najde tu frekvenci toho hlasu, automaticky najde, že to je pro něj důležité a bude to interpretovat a pak je to fakt příjemná zkušenost. A jenom já jsem řekl... To, řek... to hmm? je skvělé, jenom co se mi stává v tomhle tom, že občas, když se s někým jako bavíš a seš v té konverzaci, tak tvůj mozek automaticky vyhledává nějakou zabavnější konverzaci v tom šumu v pozadí a najednou, najednou objevíš nějak, nějakou konverzaci, která se děje s tebou a nemůžeš se jí zbavit, protože to je fakt zajímavý. Jo. A úplně by se tady radši přidal, ale máš před sebou toho člověka, který se vlastně na tebe mluví. A ty snažíš najít nějaký kompromis mezi tím letím a navrátit tu pozornost k tomu člověku před tebou. Tak jenom je to zase zajímavé, jak ten mozek vnímá úplně všechno v ten daný moment. A můžeš přepínat mezi konverzacemi a těch lidí, kteří jsou kolem tebe a soustředit se na ně. A je to na tom je krásně vidět, jak ten tvůj mozek filtruje tu zkušenost tady a teď. Při ty pozornosti to můžeš měnit, že jo. A pak ale se musí soustředit, aby se zvrátil k tomu člověku, který ho v občas je to právě mega náročný. <laughs> Jakože něco děje, mě to děje i třeba když jsme spolu někde. Tak je to fakt mega vtipný. A <laughs> to je to, že já jsem takový informační feťák. Já prostě <laughs> ale já taky, ale prostě, dávám, protože za, ale protože prostě zaslechneš nějaký mega, nějakou hustou věc. A řek, řekl vesmír. <laughs> jo, přesně tak, to tak v metru prostě drž, úplně na druhou stranu. <laughs> jo, to je fakt hustý, to je fakt hustý. Ale, ale, ale jenom mě přišlo vtipný, teď se mi nakreslila taková analogie, jak jsem říkal, že když nemáš extrémní bordel v tom prostoru, tak ten hlas automaticky ti půjde jako hlavní věc a budeš to interpretovat. Teď mě napadlo vlastně, já když mám velký bordel v hlavě, tak mi to občas mám pocit, že by mi to mohlo u, u, ulítnout někam jinam, tak je to stejná, stejně tak, že bordel v prostoru a bordel v naší hlavě. A vlastně fakt my si můžeme uklízet naší hlavu. A nejlepší nástroje jsou právě třeba jako meditace a srovnání nějakých myšlenek a bavení se s nějakýma Uh, modulama vlastně našeho mozku, naší osobnosti, který tam dělají bordel, který, pro který je něco priorita, ale pro tebe zrovna třeba ne. Jakože hele, zítra musíš tohle, anebo teďka bys měl tohle. Tak ty řekneš, ne, já chci spát, já prostě už nechci na tohle myslet, tak řekneš hele, co ty uh, nevím, postižnej vojto, kterých máš v hlavě, jakože já uh, mám nějakou reprezentaci sebe, s kterým si povídám, a ty je to postižený Vojta, abych si z něj mohl dělat srandu, <laughs> tak se ho zeptám. A on, no, potřebuji tohle, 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 že jo, a já řeknu, jasně, to je super, ale možná je dobrý tomu dát pozornost, až zítra teď bude dobrý spát, ale dám mu to pozornost a řeknu, ať mi vyslechne. A ten mozek najednou, jako kdyby se, jako kdybych do šuplíku uklidil ty věci tam, kde mají být, a stejně tak funguje prostě, když to napíšeme na papír a tohle, a to je nádherný nástroj, který je podle mě extrémně důležitý, extrémně důležitý. I pro lidi dost často to, co se nám nechce dělat, tak to nejvíc potřebujeme. Hmm. A z, třeba z meditací je to speciálně. Hele, lidi, mě nejde meditovat, mám bordel v hlavě a mám pořád myšlenky. Tu chvíli je zásaň meditovat, protože hmm. už jenom o 1% to zlepšení tohohle z toho stavu, který pro tebe může být defaultní, je prostě nádhera. Hej, to je skvělý, protože mozek neustále potřebuje kontext pro interpretaci těch okolních vlivů, že jo? Protože když já mám nějaké špatný myšlenky, někdo mi něco napsal a teď mi to tam začne šrotovat, říkám, proč mi tam šrotuje, Já si myslím, že tohle to mám jako jasný, ne? Ale prostě ne, ten mozek tam začne šrotovat, protože jsem třeba unavenější a tak, ale a já najednou mám ten stres prostě v sobě, cítím nárůst třeba krevního tlaku a tak dál a nemůžu se ho zbavit, ani když se třeba uklidním. A teď mě třeba baví, to já tomu mozku můžu dát kontext, kdy on interpretuje toto událost, která se mu stala, kterou já interpretovat, nemůžu. Takže se jdu zacvičit. A já mu dám ten, ten, stimul tomu, že prostě teď je ta aktivita a teď úplně přesně třeba on si myslí, že zdrhám před tou šelmou a pak najednou se uklidním, přestanu cvičit a ten mozek se uklidní a všechno to prostě hodí do toho normálu. A ten krevní tak a tak dál. A já jsem najednou uklidněný. Nebo jednou jsem si zamiritoval právě s Chili, že jsem mu dal ten kontext, že fakt, hele, teď se něco děje a teď, jako, jako když si to vezmu tou metaforou, jako kdybych mu řekl, hele, tady je ta věc, který se bojíš, tohle je ono a on si to interpretuje, integruje a najednou já mám šanci se uklidnit. Tohle také funguje i hormetický stres, o kterém se tak často bavíme v biohackingu a to mě fakt baví. A nebo můžeš vzít tu druhou cestu a to je jít do té meditace a fakt zpracovat ten daný věm. A nebo fakt let it go, naučit hmm. se let it go a naučit se to don't know mind a snažit se ne, vlastně se o nic nesnažit. Hmm. To je super. Mě teď se nakreslil takový malý recept, jako, takový recept. Nemyslím si, že cesta je blokace, což jako asi víme, že prostě není dobrý blokovat své nějaké emoce, tyhle ty věci, ale je nádherný, co jsi teďka popsal, ty můžeš jako vlastně tu věc přijmout a uvědomit si ji, možná si s tím pokecat a možná ti to fakt furt dělá nějaký bordel. A i kdyby ne, tak stejně bude dobrý to do něčeho si projknout, do nějakého kontextu, zasadit to někam, kdy ty uděláš přímo nějaký jakýsi rituál, což může být právě to čili, což mi přijde nádherná věc. A najednou se to uvolní a je to pryč. A jenom popíšu, co, jak ta hlava zase antiintuitivně funguje když někomu řeknu, že mu dávám, nebo že ať jde meditovat a vyřeší mu to spoustu problémů a bude to pro něj to nejlepší, co může udělat na světě, anebo jít cvičit a nic jiného lepšího to prostě nenahradí, kromě jako kvalitní spánek, bla, bla všechny ty jasné pilíře, ale myslím jako nějaká akční věc, tak je to super a ten člověk, jo, jasně jdu to dělat a je to jako dobrý a dělá to a možná ale to nevydrží třeba dlouho a, a nebude meditovat dlouhodobě, protože nevidí i hned ten efekt a tak dále, ale potom já budu nějakou fyzickou věc. A to může být ta čili paprička, to může být prostě pilulka, to může být cokoliv, může to být placebo. Řeknu, hele, tady máš placebo, ale uh, tvůj mozek funguje tak, že si do toho potřebuje, do nějakého fyzična, do nějaký fyzické věci, si potřebuje projiknout nějaký efekt. Tvůj tvoje tělo, tvůj organismus něco chce, něco potřebuje. Věcně, takže dáš pilulku, na který bude napsáno. ale tohle dělá to, že budeš pozornější, budeš mít klidnější mysl, nebudou tě, já nevím, trápit věci a tak dál a dáš si to a ty automaticky budeš hledat v tom prostředí. To znamená, jo, jo, třeba, že třeba i třeba. Jo, jo, třeba přesně tak, to je mega hustý. Ale jenom ten akt toho, že já udělám něco fyzického. A to je prostě nádherný, protože ty můžeš si vzít tu čili a teď zjišťujeme, jak ten čili je nádherný nástroj, protože neublíží ti to, má to spoustu benefitů, když to samozřejmě nepřeženeš s nějakým ultra super extraktem a máš tam to fyzično a nejenom fyzično v té samotné čili papričce, kterou si vezmeš, ale ty to fyzično i budeš cítit. To znamená, že hele, beru si něco, co mi mega moc pomůže, dávám si to do pusy a cítím mega moc intenzivní věci. A teďka co ty děláš, s tou, co, jak pracujeme s čili na čili meditaci, přijímáme ty věci, takže stejně jako ty bys přijímal tu věc, která tě štvala v hlavě, tak ty to uděláš s tím čili, potom to nehodnotíš a potom si představuješ, jak to tam pádlíš třeba a necháváš to být, to, co už nepotřebuješ. To je tak hrozně hustý, že prostě tady máš na dvou úrovních tu samou věc a můžeš to trénovat v čili meditaci, ale můžeš to čili dát i jako nástroj pro to, abys to udělal v tom reálném životě, aby jsi jako fakt si dal do kontextu nějakou tu věc. Hmm. To je prostě fascinující, jakože tohle to je fakt hodně silná věc. No a tady jsme zpátky u jakýsi vědecký metody, že, jo, že vytvoříš si pro sebe ten systém, který funguje a který nejlíp má i nějaký opodstatnění právě v té vědě, že je to studovaný, což ten hormetický stres opodstatnění má že jo? a víme, že to funguje a najednou ty zase se tím světem můžeš pohybovat s tím, že máš ty nástroje a víš, že fungují a víš, že se můžeš ten svůj mozek, že je použije v té chvíli, kdy je nejvíc potřebuješ. A najednou už uh, ta tvoje existence je víc uchopitelná, že už nejsi jen takový to smítku, který je zmítaný v tom prostoru, ale víš, jak najednou naložit třeba s negativníma emocemi. Víš, proč se ti ty, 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 ty negativní emoce dějí. Víš, že jsi negativně předpojatá mašina, vytvořená evolucí a tak dál A najednou, jakoby, i to trošičku zbavení se zodpovědnosti, nebo zbavení se vlastnictví toho stavu, protože ty jako nejseš ten. Kdo ho aktivně tvoří, že seš nějak negativní, bla, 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 bla. ale zároveň je to převzetí zodpovědnosti za, za svůj aktuální stav, že to jakoby trošku proti sobě, ale, ale ty seš ten rozdílový faktor, který se rozhoduje s dobře dobře, anebo špatně. Který se rozhoduje, jaký systém budeš aplikovat na ten svůj život a který ti bude pomáhat. Hm. Takže to to mě jako obrovsky, obrovsky baví. Jo, jo, mě to hodně baví, protože tady se spo, spoust, propojuje spousta věcí a je to právě díky té vědě. A tady je nádherný, že ta věda ti nedává tu propojenost a tu složitost a komplexitu, ona ti dává ty jednotlivé věci. No tak já třeba vím, že ze studií e, vychází, že naděje, když člověk cítí naději, tak je asociovaná s menšíma symptomama deprese a úzkostí a menší pravděpodobnost, že tu depresi a úzkosti dostanu a větší pravděpodobnost, že si ji třeba vyléčím nebo že ty symptomy prostě budu mít menší. No a co to znamená? No tak mám úzkosti, deprese nemám, ale nějak se cítím a můžu mít někdy horší náladu, někdy lepší náladu, uh, tak jako je lepší cítit naději, že jo? protože to vím z té studie. No a teďka co já mám? Já mám tu čili, která vím, že funguje jak fyzicky dobře, tak psychicky dobře při té meditaci a trénuji tím zpracování nějakých věcí. To znamená, že já mám naději, že když se dostanu do nějakého stavu, tak mi to vyřeší to, čili. Třeba, to je fakt jednoduchá věc, dvě věci spojený, mm -hmm. a já si to spojím a budu, ne, že i hned ucetím, že přečtu si studii studi a cítím naději, ale já postupně kultivuju tu naději, protože vím, že ty věci mají reálný efekt, a že mám právě tu zodpovědnost a mám tu sílu. Ovlivnit ten svůj život a tu svou zkušenost hmm. do budoucna. A vím, že to nebude trvat hodinu nebo den, ale že to může být měsíc, týden, rok a mám Jenom tam tady... tu naději. Jenomže propojuju ty věci a to je nádherné. Jenom tady právě mě hodně baví, že když je slovo naděje, tak je to takový slovo, který se moc často nepoužívá, je spojený spíš s takovým kliše, s takovými abstraktníma věcmi, a jak tě jako naděje může pomoct v životě a jak vůbec ovlivníš to, že cítíš naději nebo, nebo něco takového, tak uh, mě baví, že už jsme nahrali nějak některé studie o třeba growth mindsetu, o tom, Kudáš? že najednou se dokážeš tu situaci negativní, která se děje, tak tam vidět ten, ten její užitek pro svůj život v budoucnu, že to něco naučí, anebo že třeba zjistíš, že tu ne, máš tam tu naději, která je v té změnitý perspektivy ta naděje, taky jsme o tom nahráli studii, když přemýšlíš o dlouhodobém kontextu, o tom, co ti to přinese právě do budoucna, tak najednou se třeba soustředíš víc na tu danou činnost, která ti třeba nedaří, anebo si ti děje nějak jinak podle tvýho plánu, ale máš tam právě ten dlouhodobý kontext a v tom dlouhodobém kontextu je obsažená ta naděje, že si dokážeš představit svý budoucí já, jak těží z té současné situace, protože evoluce tak je taky jenom pozitivní proces, Protože my jsme výsledkem uh, vlastně neustálého úspěchu. Protože úspěch je i, že se někomu něco nepovedlo. Úspěch je, že třeba i nějaký druh vyhynul. Tak pro nás momentálně je to úspěch. A když se to vybavíš v dlouho, dlouhodobém hledisku, tak všechno vede k nějakému si progresu a vývoji v každém momentu. I ta tvoje vlastní osobnost a to mě fakt moc baví. A že tu vědeckou metodu právě můžeme použít na svůj každodenní život a na, na věci, které nás třeba zajímají, že třeba, OK, tyjo, tak uh, jaký, jaký mají, já nevím, právě třeba ta naděje nebo vděčnost, nebo jaký mají ty abstraktní pocity, když je cítím, jaký mají vliv na můj život, jaký má vliv altruismus, když někomu dám jablko, nebo když mu, když dám bezdomovci 20 korun, když. Uh, se na někoho usměju hezky, jak tohle může ovlivnit můj vlastní život. A prostě z těch, těch studiích se ukazuje, že neskutečně moc, že to má fakt neskutečný efekt, že my tom s vlastní subjektivní zkušeností, těma aktama do vnějšího světa, tak uh, s tím rosteme. Jako je to nevehnutelný, provázaný proces. A my se bez toho nemůžeme obejít, protože jedinec a, je, a jeho prostředí tak jsou provázaný. A je to prostě založené, jak jsme zbaveny na začátku. Je to další výměna informace. Jako když uh, přichází, ten kyslík do toho dřeva za, za toho tepla a, a vzniká z toho prostě oxid uhličitý a, a oheň a další věci, tak je to prostě další výměna energie, protože seš systém v tom svém prostředí. Mm. Jo, mě to, to mě baví moc. Mně tady jenom napadá jeden citát od C.S. Levise a ten nemůžeš jít zpátky a změnit začátek, ale můžeš začít tam, kde jsi a změnit konec. To je hustý, protože když si to uvědomíme, tak my potom můžeme začít používat každý ten moment od téhle chvíle a mám tam tu naději, že jo, protože vím, mm -hmm. že můžu změnit konec. A, a, je to stoicismus, protože nemůžu změnit to, co nemůžu ovlivnit. Už ta informace, která k tobě přišla, že, že najednou to, hala, to mi dá trošku víc možností do vlastních rukou a najednou já mám možnosti teď tím, co dělám teď, kam směrju tu pozornost, co konzumu za informace, tak ovlivnit nejenom budoucí chování sebe, ale třeba i jako svého prostředí, své lokální komunity, anebo se třeba, já nevím, lidstva, společnosti. Mm -hmm. To je mega hustý. Jo, jo. A, a, že to je v mý kapacitě, jakože to je možné, prostě, protože vždycky to je možné. Vždycky tam tahle možnost existuje. A jenom to je nádherný, co jsi řekl, že vlastně každá ta zkušenost nás ovlivňuje, každý ten moment nás ovlivňuje a mozek se neustále učí. Takže cokoliv, a znovu se vracíme vrát, k té pozornosti, tak důležitá věc, čemukoliv čemu věnuju pozornost, cokoliv, co já udělám v tom světě, cokoliv, jak se usměju v tom metru a lidi mi to vracejí zpátky, já z toho všímám. Najednou mám ten svět prostě rozřářenější, mám víc oxytocinu, mám víc dopaminu, víc serotoninu, mám jiný, jinou neurochemii v mozku, jsem kreativnější na základě toho. Tahle blbost, úsměv ti změní život, jakože může ti fakt změnit život, protože ti nastavuje filtry, to, co vnímáš v té realitě. A víme, že vnímání reality je aktivní proces toho mozku, který neustále něco vnímá. A teďka ty jdeš tím světem a pomalinku se ti ten svět začíná měnit na ten svět, kterýmu ty dáváš pozornost, a prostě je to fakt nádherný proces, a všechno se ti to ukládá, a je pravděpodobnější, že se ti to stane v budoucnu, protože se tam dělají fyzické dráhy v tom mozku, mm -hmm. který to pak reprezentují. Takže to je nádherné. Jenom Jenom takhle bych to zacyklil zpátky k tomu všemu. K tomu podcastu, jak jsme to dneska začali. Protože teď se děje fascinující věc, úplně neskutečná. My jsme se vytrénovali jako ty Pavlo, Pavlovin monkeys, nebo prostě psy. psy ne <laughs> fucking, ne že opět, musím, že v té době si... neměli ještě monkeys. Jo, no. <laughs> <laughs> ale uh, my si dáme mezi sebe ten, ten mikrofon a nám se změní mozek. Nám se změní subjektivní zkušenost. A na jednou z nás lezou věci, které který z nás normálně nelazou. Hmm. Protože ta hlava má ten kontext, třeba, jak to vnímám já. Já se najednou vzpomenu na křestní jméno Hickse, takže vím, že Peter Hicks, a najednou, já nevím, jestli se on se jmenuje Peter Hicks, ten fyzik, ale mám takovou důvěru ve svůj mozek, že to řeknu a pak to zpětně do Google a zjistím, že to je pravda. Protože můj mozek v tomhle stavu, když nahráváme, funguje na víc bydělí je pozorný úrovni, než kdy dřív, protože já tomu fakt těm myšlenkám dávám maximální pozornost. A tím pádem mi připadá, že se dokážu vzpomenout na věci, které v té hlavě mám, na které se normálně vzpomenout nedokážu. Protože jenom, víš, jak se cítíme po každém podcastu, jsme vyřízený. Jo, jsme vyřízený. Jsme vyřízený, to je, kdyby si dvě hodiny běhal. Hele, je to pravda, mě to fakt uh, baví, jak je to, jak to je jediný čas ve svém životě, kdy udržím. Až dvě hodiny pozornost. Jakože fakt dvě hodiny přímo pozornost na všechno, co říkáš. Mám přímý kontakt s tebou neustále, vlastně oční kontakt. Vy, vnímáš to tělo, vnímáš prostě to, co člověk říká, vnímáš svou mysl, svý myšlenky tě napadají, zapesuješ si, co tě napadá. Jo, a to je takový jako kontext. To je hustý. Jako, nebo hm, věc i třeba pro nás poslouchají, tak vytvořit si kolem sebe takový prostředí, který z vás uh, vytříská maximum, co by vás je, pokud chcete právě jakoby vytvořit si to prostředí pro tu tvorbu, okolo který se vám ta tvorba bude uhýbat a bude stavět. Protože mě se moje mysl vytvořila kolem podcastu a já už jsem teď jako ten podcast je mojí součástí jako na té fyzické, biologické úrovni. A já bych bez toho nikdy nebyl takový, jaký jsem dneska. Jo a když se zase vrátím zpátky o ten jeden a půl roku, tak je to jenom to, že jsme vzali mikrofon a na, v prvním díle jsme se spolu smáli prostě hodinu a půl a bylo to fakt takový jako až smích, jak nás nazval Ondra Koudela v nějakým prvním hmm, hodnocení. Jo, jo, jo. a bylo to tak, že my jsme se tam kultivovali tu mysl, kultivovali jsme se tam naši konverzaci a způsob mluvy a mě fakt baví, kam se tenhle ten akt dostal a neustále se to vyvíjí, neustále se sem vědomých nedostatků a zároveň toho, v čem se můžu zlepšovat se týče nějakého bádání i té vědecké metody. Mm, mm, mm. Jo, mě, mě hodně baví ještě jeden ten hack asi největší, který jsme udělali, aby jsme to vůbec mohli pustit ven. A to je ten přístup ke všemu. Ten přístup nás a to, že jsme se rozhodli být naprosto sami sebou a kom, kom, komunikovat to, že jo? A žít ty věci. Takže my prostě cokoliv, co se děje, tak nám je úplně jedno, že říkáme, co říkáme, protože my máme zatím vystavený to, ty baráky, ty hrady, které jdou svouknout rychle, ale když je někdo napadne, tak jsme si jistí nějakýma věcma. A to je jenom, hele, my si nesme jistí ničím. <laughs> Jakože všechno, co komunikujeme, tak, tak ano, vychází z vědy, vychází z principu a z naší subjektivní zkušenosti, ale nikdy neříkáme, že takhle to je na 100%. Říkáme, že to je takhle pro nás, že takhle pro nás je to brutálně hmm. užitečný. A že ale my, je to je užitečný my... úplně na všech polích, protože jo, to by ty se zbavíš toho tlaku na sebe, že musíš to mít v každém momentu pravdu. My komunikujeme vnější věc, my ten, ten, ta, ta, věda, ta logika, tak je, tak je věc trošičku, jakoby, který jsme součástí a trošku oddělená od nás. Mm -hmm. Jakže nejsou tam ty naše emoce v tom tolik, protože se snažíme vytvářet ten smysl. A jsme zranitelní a když nás někdo napadne, tak, to, tak nemusíme jakoby, obhajovat to svoje teritorium, který jsme si Pesně. těžce vydobili a držíme ty hranice jako jenom silou vůle, ale hele, my používáme nějakou metodu, nějaký věci. logické myšlení. Logický myšlení. Jsme zranitelní a víme, že Nemusíme mít pravdu a z 99% ji nemáme. Mm -hmm. A jenom s tím, a tím jít do toho světa a nechávat tam, jako zasazovat tam ty kytičky, které my děláme, mm. a občas se někdo poseká, je to super, a, že jo. A, a zároveň zároveň se to neděje, což je fascinující. To mě vlastně hodně, to mě hodně uh, ne překvapuje, protože jsem si vědomý nějakých našich jako principů a základů v tom logickém myšlení, kdy vlastně jsme hodně kritický a vnímáme hodně některé nuance, hodně jsme vlastně alergický na některé slova, na některé věci, a už to tak máme, si myslím, v oba. Takže jsme hodně opatrní, ne ani vědomě, ale přímo jako nám vadí některé výrazy, jako absolutistický a tak dále. Hmm. Samozřejmě, jak mluvíme, tak ano, občas něco takového vyjádříme se absolutisticky a tak podobně, prostě... To je nevyhnutelné, když máme tak dlouhý formát. ale každý si myslím, kdo nás poslouchá, že to chápe, že to je úplně v pohodě, že jak ví a zná nás. A to je mm. přesně ono, o čem jsme mluvili. A to, to je jenom ta druhá perspektiva, mm. že jsem zároveň vědomý těch děr, kde nás právě někdo může napadnout. Jakože a, a kdyby se tak stalo, tak já jenom řeknu, hej, já o tom vím. Mm. <laughs> já přesně o tom vím a ale nemám teď Vlastně to je perfekcionismus, abych musel být abnormální perfekcionista, abych vyladil všechny ty detaily. Ale to, nej, to, nejde jenom že jo. o něčem a ne o něčem jiném. Perfekcionismus je iluze. To, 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 bys jako nemohl... Nemohl bys říct, nic, nemohl bys, bys, mluvit. Kdyby jsi byl perfekcionista, přesně nemohl bys mluvit, protože bys nikdy si nebyl jistý, že jakýkoliv slovo, co řekneš, takže se správně odrazí v tom druhém člověku, že ho správně pochopí, anebo že si přesně reprezentuješ tu myšlenku, co si chtěl reprezentovat nebo tak něco? A to, to je zajímavý téma, jak se pohybovat tím vnějším světem, a když třeba něco tvoříš. Protože perfekcionismus chce stany není cesta vidět úplně všechno a teprve prostě připravit si k nekoreční podklady a teprve o tom nahrát ten podcast. A není to ani o tom, že najednou se z hůry začneš prostě povídat o něčem, o čem jako by víš úplný, úplný prd. Ale najít ten kompromis mezi těma těma dvouma polama, že budeš komunikovat něco, v čem máš nějaký základy a věříš si a věříš si na to natolik, že máš třeba i kvalitní zdroje, z kterých to bereš a zároveň nechat tam tu volnost, že když řekneš fakt nějakou blbost a že když ti napadne nějaký filozofický koncept nebo vůbec ti propojit věci dohromady, tak smáš i tu kuráž, i tu, uh, ty jsi to nazval nějak jakoby intelektuální sebevědomí, Přesně. že to prostě pustíš do toho prostoru a necháš to tam žít nějakým životem, že ti to nezablokuje, že hele, tady nejsem odborník, tady o tom nebudu mluvit, ale právě spíš jsi si vědomý, že máš nějakou perspektivu, my máme tu biologickou perspektivu toho pohledu na ten svět a z téhle perspektivy se vyjadřujeme o těch jednotlivých věcech a neustále komunikujeme, hele, je to naše perspektiva, náš pohled komunikuje toho z z toho, toho, co vím, že x let mám hlavu prostě v nějakých biologických konceptech a ani ne v té filozofii, já prostě jsem nekonzumoval filozofii, neznám prostě ty myšlenky hlavní a tak dál, ale mluví mě o tom přemýšlet hmm. a, a baví mě jít zranitelně s tím mým amatérismem v těch dalších oblastech a jenom hledat, hledat to propojení. Hmm. Ale tady je hrozně zajímavý, že vlastně o sobě můžeme říct, že jsme amatéry v o různých oblastech, ale vlastně ta, ta intellectual confidence, něco, co nazval vlastně Steven Wolfram, mě se to hodně líbí ten koncept, takže ta intelektuální, to intelektuální sebevědomí jenom vlastně jak vzniká. To není tak, že ano, občas dobře, možná jsou lidi a možná je to třeba máme takový pocit z Ameriky a lidi mi to povídají, co byli v Americe, že ty lidi jsou hodně sebevědomí, bez nějakého velkého backgroundu. Ale třeba my tady podle mě máme nádherný, nádherný základy pro to si vybudovat tu intelektuální, to intelektuální sebevědomí, protože jak vzniká, jak vzniká sebevědomí, bavili jsme se to potom s Mikym Škodou, bavili jsme se o tom s Veronikou Alistair, bavili, bavili, jsme se o tom přímo na podcastu, kde jsme zmiňovali studii, takže máme na to tři hmm. díly už nahrané, můžete si to poslechnout, ale to je jenom to, že já vím, že jsem přečetl ty knížky, já vím, že jsem konzumoval některé myšlenky, a já znám svou hlavu a znám některé principy a můžu na tom stavět. A už vím, že prostě některé věci jsou téměř nenapadnutelné. A pořád jsem uh, takový, že je můžu sfouknout a že mi to nevadí. Takže tam jsou jako propojený několik principů dohromady a já už si vlastně, já už potom můžu poslat do světa ty věci, protože. Uh, mám ten systém, že jo? A tady vzniká ta intelektuální, uh, to intelektuální sebevědomí, který je ohromně důležitý. Ono bys to mohlo zdát, a jasně, ty si o sobě myslíš, že jsi jako chytrej, nebo tohle, tohle, tohle. Ne, vůbec ne. To je jenom to, že víš, jak je moc důležitý tohle mít, protože kdyby to nebylo, kdyby to neexistovalo, tak všichni mlčej a nikdo nic neposílá do světa. Jo. Proto Steven Wolfram je mega hustý prostě fyzik a genius prostě matematický, který dělá šílenost jako jo. fuck fakt v mega hustý jenom, on vlastně za ty nejsložitější otázky a řekl si, hele, možná pro ně existuje jednodušší řešení, si všichni vyslíme. Hmm. A bylo by prostě hřích to nevyzkoušet a nepostavit na to nějakou, nějaký program nebo co, navíště, na, čem on to zkoumá a tak. No. Ale ta, ta in, to intelektuální sebevědomí mě, mě, fakt baví, ještě když se vrátíme k tomu nástroje té vědy, že ty ho prostě používáš. A nemáš to, že právě ty víš všechno a nevím, já nevím, že, že to komunikuje s té vlastní subjektivní zkušenosti. Jasně, že jo, ale najednou ty máš ty kapacity, o kterých přijímáš ty informace. Přesně a tak. máš v nich důvěru. Přesně Já tak. komunikuju informace, ve kterých mám důvěru, protože komunikou lidi, ve kterých mám obrovskou důvěru a uznáváme jako, jako geny prostě. A Penrose, třeba jako Roger Penrose, geniální matematik, má třeba teoret mikrotubulů spojených s vědomím a s kvantovou fyzikou. Je to super. A říká to Roger Penrose, tak já tomu dám tu pozornost a budu se o tom bavit. Jo, a, ale, ale zároveň a <laughs> zároveň právě i když to taková kapacita, tak já mu nebudu věřit všechno, a nechám to projít sejma filtrama a řeknu si: "Aha, tady jsou, a přečtu si nějakýho jiného člověka, v který mám tu důvěru, tady ho kritizuje." A najednou je, tam se tam se utváří ten můj, ten můj ten můj nástroj utváření smyslu, co já potom budu předávat hmm. dál s tou subjektivní intelektuálním sebevědomím. Jo. A jenom tady hraje to intelektuální sebevědomí ještě další roli. Protože máme, my pořád mluvíme o těch lidech, s kterými jsme měli čerpat věc, ale pak právě třeba přijde Penrose s tou teorií a ono to prostě je to jako zvláštní, řekněme, ale já, si, já jsem teďka tak confident, že já bych prostě se mohl postavit a mluvit s Penrosem o tom, a vůbec by mi nevadilo s ním argumentovat, jenom ze své hlavy, ani bych se nemusel číst nic jiného, jenom z čistě mýho systému a logických uvažování, spíš filozofičtějšího, mu to argumentovat. Ale to je jenom na základě toho, že mám nějakou intellectual confidence. A tam je zase, hele, to není jenom to, že uh, m, věříš sám sobě. Naopak, to hmm. je kapacita nevěřit všemu, co yep. přijímáš. Yep. Takže to je i to kritické myšlení. Takže jsem sice otevřený a mám ty kapacity, ale když oni vyprodukují bullshit, protože se to může stát, tak nikdo, jako by my máme pocit, že nějaký geniální člověk v něčem, tak je dobrý ve všem ostatním. Blbost. Ten člověk je geniální a bude geniální v tom jednom, pravděpodobně, a v těch dalších věcech bude možná dost špatný. Takhle, takhle jinak je kognitivní zkreslení jedno přímo, že máme člověka, který je slavný a známý a dobrý, a je to nějaká hollywoodská hvězda, máme pocit, že je super ve všem. Ne, bullshit. Jako je pravděpodobně dobrý v tom, co dělá a v jiných věcech ne, ale zas, to je zase, jako to je zase pravděpodobnost, může být samozřejmě, můžu, jsou výjimky vždycky, ale jenom tohle si uvědomit a můžu, můžu být kritický můžu věřit sám sobě a už tomu těm systémům, z kterých já jsem čerpal ten celý svůj život, protože prostě a, a, a že se to může, že to můžu komunikovat a můžu se bavit a to je nádherný, to je nádherná hmm. vlastnost si myslím. Jo, je to skvělý. A zároveň, že OpenRose s tou svojí teorií, která je mega hraniční, tak taky musel použít tu, tu intellectual confidence a intelektuální sebevědomí, aby, aby to mohl komunikovat. A vlastně je to mega odvážný, hmm. když najednou komunikuješ tak hraniční věc, aby si nenarušil to svoje jméno třeba. Přesně. Je to super, protože najednou ti nejde o to svoje jméno, ale o tu realitu a o to zkoumání, hmm. o to bádání a nějaká půda pod nohama akademická to je prostě iluze, jo. neustále v tomhle procesu. Jo, a, a víš, co je mega hustý? To, co se děje teďka. Já jsem, a, nebo co se nám děje, protože Penrose speciálně, ta teorie je právě hraniční, ale hej, to je hustý, já nemám vůbec žádný negativní, já o nikom vlastně nemám žádný negativní, jako... No vůbec ne. Pojímání. Já to beru jako úplně Je to mega to je baví jako, jako, věc, na kterou se můžu zamyslet. Přesně to najednou, tak. A tady je najednou tak dobrý. zjišťuješ to fungování toho třeba, jak funguje mozek, jak funguje kvantovka, protože ti to vzbudí ty otázky, že jo? Protože, a je to jedna z hej, možností, že jo? Proč by to měla být pravda? A proč by to neměla být pravda? A ty díky tomu zjišťuješ. Já, já díky tomu zjišťuju jak, vlastně, jak, jak vlastně by mohla fungovat jako kvantovka v mozku. A zjišťuju, že to není tak druhý, jak jsem si myslel, že, by to, bylo, že to bylo dřív. Nebo jo, že to je hustý, jak já si tím, tím, tím nabourám, svý vlastní myšlení a zjišťuju, že toho fakt jako víc a víc nevím, je, <laughs> To je to úplně skvělý, je to skvělý. A, a taky jako by se mi tam filtruje to, o čem jsem ochotný mluvit a o čem ne, protože jsem v tom nejstej. jakože mm. fakt jako nevím a zároveň právě, že jsem v tom nejstej, tak se to budu zranitelně bavit třeba s tebou jako mimo ten podcast, že jo? Mm. a budeme to prostě stavět spolu. A Ale jako v tuhle chvíli mě baví třeba to, to, stavit i na podcastu, protože říkáš, když tam ven a říkáš, nevím, jak to vlastně je a, můžeme se dobrat k něčemu, protože tak, něco, jako máme nějaký vlet a nějaký ne a můžeme se o tom tak bavit. Tak příště tu kvantovku v mozku a v kemi, protože <laughs> to je super zajímavý Já super moc tomu nerozumím. <laughs> tak jo, to cool. Je to mega dobrý. Ty jo, myslím, že se tady blížíme ke konci. A mě tady v hlavě otravuje jedna věc, takže já ji vyslovím a necháme si třeba na příští podcast. Hmm. A to je, když jsme se bavili o tom Tao, a zase o tom vědeckém nástroji pro utváření smyslu, tak mě fakt baví, jak ta subjektivní zkušenost je ta tvorba našeho mozku, který tvoří to okolní prostředí jakoby vevnitř, v tom vnitřním světě. A přímo jenom, jenom že to i je, je to fyzický, Přesně tak. ten vnitřní fyzický jo, svět. Takže jenom. tam ta subjektivní zkušenost přímo obtiskla v tom vnitřním fyzickém světě, ale je to model, založenej na té objektivní vnější jakýsi realitě. Protože ta subjektivní zkušenost je ten kompromis mezi tím vnitřním předpokládáním a tím vnějším světem. Takže nebo když jsme se tady bavili, že jo, že ta subjektivní zkušenost, tak je jakási jakoby, spousta lidí to dá toho termínu jako iluze vytvořená vlastní hlavou, ale já jsem úplně proti tomu používat to slovo iluze, mě se to tak hmm. moc nelíbí, protože je to, je to, model založený na realitě okolní, který je no, pro tebe užitečný. No a jo, a tady mě napadá, já jsem myslel nejdřív, že mluvím o něčem ještě jiným, ně, něště, trošku jiným, uh, a, a, ještě možná to tam víc, ale to nevadí, protože tenhle model, který jsme si vytvořili, je na základě té naší zase subjektivní zkušenosti. Jenom. No jasně. Takže zase ten vnitřek obtisklej, anebo vnitřek obtisklej v tom vnitřku, si projekuje, projikuje to tohle ten model vlastně. Jo, jsme jen takový zabalený štrudl. Jo, jsme <laughs> zabalený štrudl. No Ale a ten to jenom no, jste zarábcoval, že to jsem chtěl vlastně říct, aby mm. to nebylo tak složité. Jo, já jsem to zmal, ještě víc to, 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 to <laughs> prostě dát do toho úvodu. Tak počkej, tak jak, Ale jak že to, jak to myslíš? Že to vnímání tak hmm. je jakýmsi kompromisem našeho vnitřního světa a vnějšího ah, světa. jasně. A s tímhle my chodíme tím světem a já díky tomu jsem schopný vnímat tebe jako člověka, vnímat to tvýkolní okolní prostředí a jsem schopný uznat, není to extrém ani v jednom tom, že, že chceš, prostě přijímáš subjektivní zkušenost, že existuje, že víš, to je být sám sebou a zároveň přijímáš existenci toho okolního světa. A tohle mě na tom fakt mega baví, protože mi to pomáhá právě v mnoha těch existenciálních otázkách, které řeším. Mně mm. ty jo, to je hrozně dobrý, to je fakt super. Mně se tam hrozně líbí to, že to je zase jakýsi potkávání top-down a bottom-up. No právě. A tady, a tady to je to potkávání, protože to, co vzniká, je vždycky to potkávání mezi tím vnitř, vnitřkem a vnějškem. A je to jenom o tom, kde nakreslíš tu čáru, že jo. My a my jste... teďka jako kreslíme čáru nějak arbit... Uh, nějak jako... Um, vymyšleně v podstatě mezi náma a tím okolním hmm. světem, ale ono to není úplně vymyšleně, protože ta čára je nakreslená na základě toho, kde se potkávají ty světy. Ale pořád nevíš, kde je ta hranice, protože to je, to je, problém, to je největší problém vědomí a to je ta subjektivní zkušenost. Mm -hmm. Že ty dokážeš no, no, s jakým se no. subjektivním prožitkem oddělit tu subjektivní zkušenost Přesně o tak. to, jaký se objektivního prostředí tady existuje samo o sobě. Jo. A to je problém, že vlastně ty nikdy nemůžeš vědět, protože vždycky to vychází z té subjektivní zkušenosti. Takže my tady říkáme, jo, to je hezká čára a potkávání se top down a bottom up. Já bych jak si přirovnal ten vnějšek a vnitřek, ale co to znamená? Mají ty termíny vůbec nějaký význam? No, pravděpodobně nějaký význam mají, protože prostě s nimi máme zkušenost už dlouhou dobu a tak dále, ale zase opíráme se pouze o tu naši subjektivní zkušenost. Takže to je koncept, takže to, to je nějaký si model. Jasně. A, a, to je krásný, není to špatný, protože kdyby jsme počítali jenom s tou subjektivní zkušeností a nikdy by se jsme, jsme, z ní nevyšli, a to vlastně jenom Hegel říkal takovou zajímavou věc o objektivitě, tomu se vrátím, než tuhle tu myšlenku dokončím. A to je to, že uh, no, teď, jsem, teď, se tam nevrátím, protože jsem zapomněl, uh, když jsem zmínil Hegla. <laughs> ale, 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 to je to, že jo, že my musíme věřit ty naší subjektní zkušenosti, aby jsme se mohli hejbat tím světem, jinak bychom přestali existovat. Takže jako ano, můžeme přestávat existovat jako intermittent, jakože občas na chvíli, protože to je příjemný třeba, jako nějaká jakási ego smrt, nebo něco podobně, nějaká transcendence, mm. nebo cokoliv vlastně, na, nakreslit si tu čáru jinam, mít tu psychedelickou realitu, mít to, že já jsem součástí toho vše... a já jsem jako, to je jasné, ale žít tím způsobem, mm. jakože e, manifestovat to do toho svého života, a do toho okolí. Jo, a tak ono by to nešlo asi ani jako vnímat, cítit Slunce, jakože bejt slunce, to aby asi nešlo, protože to Ne, se... je to fakt ohromně těžký, to jsou... Jo, Ale ty, jo. Jsi, ty jsi tady zmínil to, jako, jaký to má význam a mm -hmm. to má právě, jakoby, pro mě uh, fakt filozofický a existenciální význam, protože kdyby ty si přijímal jeden nebo druhý extrém, že buď všechno je výsledkem té subjektivní zkušenosti, tak by si inklinoval k modelu, který nefunguje pro ten reálný život. Jo. Kdyby si přijímal to, že jsi jenom determinovaný systém v tom všem, tak to vlastně tak, tak přijdeš od to kouzlo ty subjektivní zkušenosti, mm -hmm. o, to, o ten prožitek, o, ten samotný, o, ten, o to samotný, prožívání. Který tě prožívání, dovedl, že jo? A který ten tě život. Právě, právě dovedl, že jo? Takže prostě nemůžeš se dostat do nějakého prožitku, že jako neexistuješ. Nejde to, můžeš hmm. nemůžeš to dostat do požitku, že si, že si, že, že není nic. Přesně. Takže. Takže proč to... to dělat, proč nevzít ten užitek toho, co mám a využít to, že jo, na poznávání, protože nic jiného nikdy mít nebudu. Jo, je to ten, je to to, je to fakt to rozdělení, že ten vnější svět má si opostatnění stejně jako ta subjektivní zkušenost, s kterou tím vnějším světem můžeš procházet. Jo. A teďka ti řeknu to Hegla on mluví o objektivitě. To je mega zajímavý, protože my jsme se o tom bavili častokrát spolu mimo podcast, ale on právě mluví o poznávání světa a mluví o tom, že to jsme zase zmiňovali, já to mám teďka jenom <laughs> proved by Hegel. <laughs> on no, ne proved by Hegel, ale zjistil, že on má podobné myšlenky a to je to, že ty máš nějaký ten, tady držím hrníček s tím čajem a prostě já když na něj kouknu, tak já, abych, abych Poznal ten hrníček s čem, tak bych se jí musel stát. A to se nikdy nemůže stát. Já budu kou pořád koukat ze sebe. Ale já mám čas a já můžu ten hrníček s čem otáčet, a koukat na ní z jiných úhlů. A najednou zjišťuju, že ta věc má nějaký věci, jako, že má nějaký hodnoty, které mají. které jsou stabilní v čase třeba, a že v se že já se stávám tím objektem částečně tím, jak měním úhly a koukám na, něj, na něj. Takže a takhle on říká, že poznáváme ten svět, který doopravdy existuje a že to je, ten, jako, že to je fakt jako, že objektivní svět. Samozřejmě zkreslený na našima smyslama, ale do jisté míry se mi ta myšlenka líbí. Hmm. Prostě, že poznáváme ten svět, jak na něj koukáme z jiných úhlů pohledu a tak dále. To, je, to je skvělý, jenom ty jsi tady krásně se mi tady nakreslil, to jsem před chvílí právě říkal, že ten hrníček existuje mimo tvoji subjektivní zkušenost a řekněme, že má nějaké vlastnosti, nějaké hodnoty a těch hodnot má, řekněme, nějaký číslo, právě třeba jako 100%, jo. Ale nějakých třeba 30-40% tak je obsažených tý, tý subjektivní zkušenosti, protože ty seš evolučně vyvinutý na to, že jsi schopný vnímat povrch toho hrníčku a jeho různé hrany a tak dál a tím pádem ho obsáhneš ve svým mysli, obsáhneš tam i ten smysl, který ten hrníček má, i ten užitek, který v tvém životě hraje. A vlastně ten hrníček tak je zase i z nějakých procent výtvorem té tvojí hlavy, protože hrníček existuje sám o sobě a sám o sobě nemá žádný užitek. Ale právě v těch 100% jeho hodnoty a jeho vlastností je ten užitek, který mu dáváš skrze svoji subjektivní zkušenost a skrze tu zkušenost, v který ti je užitečný. takže ty zdal hrničkovitost, jo, řekněme. Jo, jo. To je takže je to, je to krásně jako propojený systém a jedno bez druhého je naprosto neužitečný. No, já bych tedy ještě, to, to by asi bylo moc. Ale vůčem. ještě zmíním jednu věc, ještě zmíním jako mě napadla hmm, jaká, jako spojní toho vnitřního a vnějšího, nebo té subjektivní zkušenosti a té reality kolem a toho světa, jako je ten hrniček a ta hrničkovitost. A to, že já ho můžu vlastně, že existuje a že ho můžu z něj pít a že má nějaký smysl a že má nějaký smysl pro všechny, kterým tohle říkáme a možná pro všechny na světě, tak je vlastně i emergence těch dů... vyvstávání. Vy, vyvstávání těch vlastně různých světů. A ukazuje se, že to vyvstávání, ta emergence se furt projevuje na všech úrovních reality. Od té úplně základní, jak jsou kvarky a gluony a upquark, downquark, všechno tohle, tak až po tu společenskou, jakože emergence lidstva je prostě třeba technologie, nebo internet, nebo prostě hrníček, mm -hmm. a nebo letadlo, a nebo nějaký koncepty nebo filozofie, nebo město. To mě fakt ne, hodně baví. Já bych to úplně dal u nějakého konkrétního příkladu, mi teď napad. A to je, že právě nějakým, nějakou reprezentací toho, vyvstávání, tak je v kultuře třeba pes. Protože lidská kultura a člověk tak vzal vlka a domestikoval ho a najednou vzniknul propojený systém dvou jednotek, ještě to, když to, to zjednodušíme hodně, a z toho vzniknul člověk a jeho vztah, jeho vztah k původnímu volku a potom z toho vznikly různý plemena psů, který vyvstávají z té lidské činnosti a z té domestikace a z té kultury a tak dál. A to mě tak fakt mega baví, protože člověk by bez psa taky nebyl to, co je. To je pravda, to je pravda. Hustý, hustý, Krištofe. A to jsou takový témata, jako myslím, že do dalšího podcastu. A... Jo, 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 jo. Ještě jsem měl celou dobu tady mám napsáno smrt, protože jsme ji zmínili. No právě, to jsou tak zajímavé věci. A já tady... A nebo můžeme nahrávat dál a rozdělit to do dvou dílů, protože to vypadá na dva díly, protože to je 140, takže bychom jeli dál na... a dáme to do jednoho. Já nevím, no. Jakože... Ale tady to... Nebudeme Nebudem napínat posluchače a když tak se to můžeme zapnout za chvíli znova Tak jo. <laughs> tak, <jo>. takže, <laughs> tak jo. takže, takže vy si užijte dnešní díl, my jdeme nahrávat další <laughs> <rád. laughs> Počkej, čekaj, smrt žije, bu, bu, bu. Karpetiem. Karpetiem. <laughs> Tak bu, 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 bude stát i ty, ne? <laughs> jo no, hej, Krištofe. Prasklo sklo, zase to světlo vykouklo zlo. Krštaf se stal katem. <laughs> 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 hej, kato má dobrý pseudem. Jo, kato, jo, smrt, to je dobrý, smrt a kato. kato. To, tak. to je cool. Uh, prosím tě, teď jsi mi dal velký smysl pro dnešní den. Velký nesmyslný, ne? Já teď už má velký smysl. Tak... Jo. jo, jo, jo. Jsi taky jeden velký nesmysl. Takže... <laughs> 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 ale ale jakože fakt tě cením, protože jsi takový nesmysl, ale utváříš můj smysl mm -hmm. ve světě. To je true. A to je super. Takže doufám, že i vy máte nějaký svůj nesmysl v okolí, který uh, vám trošku nabourává vaši zkušenost a pomáhá vám vytvářet smysl v tom světě. Jo. Díky moc za poslechy, jste se doposlouchali, že jste tam, jste hustý. Díky za všechny krásné zprávy, podporu. Uh, Sledujte nás na Instagramu, Facebooku i na YouTube. Na YouTube dáváme různé výstřižky z těchto dílů a dáme tam naše videa, takže můžete vidět naše ksichty, nejenom je slyšet. Slyšet naše ksichty. Slyšet naše držky. <laughs> <Tak> <laughs> a to by šlo. Vidět ksichty nebo slyšet ksichty. Jo, to by šlo. <tulý> au, mé oči. <laughs> právě jste, jste slyšeli naše ksichy. Jo, počíka, teď je, je, je úplně si představit, jenom facku opry, jo? Právě jste slyšeli ksichy, když to fůj Ale fakt, já jsem dělal to očí hrozně, au. Interakci Vojty jeho no to je jedno. No, <laughs> ah, no tak to je dobrý. Hej, to jsem nevěděl, že budou moc být slyšet naše ksichty v tomhle díle. To, to je fakt dobrý. A kam musíš, že by si zvládnul, aby byly slyšet vlasy? Počíka, to zkusím. Možná jo, možná se něco uslyší. No to nevadí, tak teď, teď to je zajímavý. Uh, my jsme se hodně uvolnili, takže to je super. A, no, ale, no, no mě mi napadla jedna věc v průběhu tohoto dílu. a to je, že vy nám dost často píšete úplně skvělé zprávy a prostě my v jakýmsi, my teď toho tvoříme víc, asi jste i slyšeli o našem druhém projektu Code of Life, uh, o našem projektu Code of Life, kterýho se ten podcast brzy stane, už je součástí a píšete nám skvělé zprávy a my nemáme tolik času debatovat a rozvíjet ty myšlenky a tak dál, tak mě napadlo, jestli byste vy, co jste se doposlouchali, až sem, měli zájem o jakousi třeba uzavřenou nebo otevřenou skupinu na Facebooku spojenou s tímhle podcastem, kde byste se mohli propojovat a bavit a komunikovat o věcech a o otázkách, které vás zajímají, protože vy nám píšete se skvělýma věcma. Spousta z vás jste naprosto fenomenální a bombastický a magnificent v tom, co děláte. V tom, co děláte, o co se zajímáte. A No, že by to byla skupina, kde... Hej, to, mě na... to je hustý, protože vlastně dost často nám přicházely zprávy, ty jo, vy konečně řečíte, co řeším x let a nemám nikoho, s kým to řešit. Právě, takže, takže to, kdyby se se byste, propulili. to mohli, byste to mohli řešit prostě všichni spolu a my s váma, protože jsme tam byli. Jo. A vlastně by mě moc bavilo se o takovou skupinu, takovou jo. skupinu rozvíjet a být mezi takovými lidma. Super, to je moc dobrý nápad, to uděláme, protože teda napište nám, jestli to chcete někdo, protože si myslím, že by to bylo hodnotné mm -hmm. pro všechny. Takže kdo by chtěl, uděláme nějakou anketu třeba na Instagramu potom potom díle, co vyjde, uh, a budeme se těšit na vaše odpovědi. Jo, tak super, Krištofe, díky moc, bylo to... Já taky děkuji, Vojto. Hele, a víš, co mě napadlo? Hmm. My se vůbec neměli vyjadřovat. No, občas ne. Když jdeme nějaký jo. formální věci, my se vyjadřovat. Formální moc nejdou, no. Ale já, já, mám pocit, že se občas spojí tak hezky ty věci, že mm. z toho vyleze úplně wow, to jsem řekl, to je cool. No, to je hustý, no. Vždycky napadne nějaký jako cizí podcast. Třeba Sean Carroll, jak tam jede ty bomby a teď jo tohle, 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 tohle a já se pak něco snažím říct podobného a je z toho... No, jasně, jasně, že si to mohu dát do té jedné věty a řekl to v těch třech větách no, třeba. Nemožství. A jsem se to třikrát startila za zamotal. Jasně, jo, jo. Jako no a v neposlední řadě nás můžete podpořit i na startovači, třeba si nekoupit kávu, a poslat nám stovku měsíčně a je to mega hustý, protože nás podporujete a jsme vám všem, kdo to děláte, moc, moc, moc vděční, jsme vděční za každý sdílení, je to neskutečný. Je to fakt a skvělý, děkuji. Všem, všem i budoucím startovačům, ohromně nám pomáháte, protože postupně se stáváme s... Sobě stačnější a máme větší zodpovědnost za to, co tvoříme, co děláme, protože to je jenom v našich rukách a můžeme teďka tomu dávat víc energie a víc pozornosti, což prostě je důležitý, takže moc díky. Přesně tak. A i díky tomu teď nahráváme na lepší uh, mikrofony. Takže jo. díky moc. A ty nám poslal teda herbalstor, protože herbalstor prostě nám zavolal jednou týpek a říká hej, já ho nevolám proto, protože prostě uh, tam posláte jako lidi a tak, protože prostě že tam nakupím tři roky, tak jsou super, ale. My nám se fakt líbí, co děláte, my bychom nám vás chtěli podpořit, tak, tak, jen tak jen tak nám prostě poslali mikrofony teďka, takže to je taky zajímavý, že prostě jo, je to takováhle podpora je. mě, jako, jako mě to rozbrečí, protože někdo si váží něčeho, co děláš, to, to je, to, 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 se nestává tak často vlastně. Mm -hmm. Tak jo, tak jo, ještě jednou děkuji moc, moc se vás všech vážíme a klidně si to kafe kupte a můžete nám poslat stovku i tak. <laughs> a mějte krásný den a yep. zkušenost s realitou. Přesně tak, mějte se krásně, ahoj. Brain VR.